Добрый день, дамы и господа. Вы слушаете шоу «Мы на Западе», это 5.10.2023. Я Ондржей Тасарёк, он же младший брат. Они готовятся к будущему. Я учу русский язык, чтобы иметь возможность эффективно общаться с нашими будущими хозяевами. Москва сгорит, и русские ее сами подожгут. Zdravíčko, přátelé, já jsem Ondřej Tesárek, ale z bratříček, tohle show My jsme Západ je 5. října, myslím, a asi je čtvrtek, myslím, 2023. A jak se máte? Doufám, že se vám líbil úvod, zvykejte si, protože budoucnost je v Rusku, budoucnost je v BRICS, budoucnost je v rublu a budoucnost je v plynu. Tak to víme, tak to bude. Čest práci, soudruzi. A množí se docela informace kolem Ukrajiny a její geopolitické situace, tak se na to asi koukneme. A asi nejvíc šokující informace v médiích právě teď je to, co udělala paní Čaputová. Takže dneska ve fokusu Rusáci, Ukrajinci, Češi, Slováci, Poláci, Američani, Britové, Francouzi, whatever. Jdeme na to. Čaputová stopla další vojenskou pomoc pro Ukrajinu. Chce respektovat výsledky voleb. Slovenská prezidentka Zuzana Čaputová nepodporuje další zbrojní dodávky Ukrajině za situace, kdy volby na Slovensku vyhrály strany, které vojenskou pomoc napadené zemi odmítají. Informuje o tom slovenský deník N. Obratu si všímají také ukrajinská média. Podle deníku N slovenské ministerstvo obrany zvažovalo poskytnutí dalšího balíku vojenské pomoci Ukrajině. Kyjev by dostal ještě během fungování úřednické vlády Ludovíta Odora. Proti záměru se ale postavila Čaputová, která je za vládu politicky zodpovědná. Uvádí na svém webu Slovenský list. Podle prezidentky je potřeba v této otázce respektovat výsledky slovenských parlamentních voleb, v nichž zvítězil směr Roberta Fica, který voličům sliboval, že Kyjevu nepošle už ani náboj, podotýká deník N. Všechny politické strany, které dnes na základě pověření jednají o nové vládě, takovou pomoc jednoznačně odmítají. V této situaci rozhodnout o poskytnutí vojenského materiálu by nebyl dobrý precedens při změně politické moci po jakýchkoliv volbách. Dnes ani v budoucnu, uvedl mluvčí hlavy státu Martin Střižinec. Obratu na Slovensku si všímají ukrajinská média. Podle expertů citovaných agenturou Unian odklon Bratislavy od podpory Kyjeva nesníží celkový počet zbraní směřujících na Ukrajinu, ale posílí proti ukrajinské hlasy v Evropě, napsala ukrajinská agentura. Podle deníku N měl nový balík vojenské pomoci Ukrajině obsahovat například munici pro tanky T-72 a některé další druhy munice. Souhlasíte s postupem slovenské prezidentky Zuzany Čaputové? 76% lidí si myslí, že ano. A jenom 23,3% říká, že ne. Hlasovalo 7264 čtenářů. Tak, co si o tom myslíte? Tady píšete Čaputová, nový Beneš. A, tak, dáme průzkum. Souhlasíte s Čaputovou? Ano, ne. Můžete začít hlasovat. 3, 2, 1, teď. Udělal jsem ti pod článkem reklamu, tak třeba dorazí nějaký dezolé, píše Václav Rubeš. Čaputová nemá na výběr, píše Miroslav Strnad. Že oni stejně nic nemají, píše Tomáš Černík. Jaroslav Švelta píše, je to už na nové vládě. Aleš Brabec píše, zdar dneska. Marek Soldán píše, myslím si, že si Slovensko musí vyřešit nejprve vnitřní problémy, pak řešit zbytek. Nikola NJ píše, s čím souhlasit, s jejím rozhodnutím. Michal Vantroba píše, že by se neměl dopustit, aby byl Babiš premiérem. Dobře. Čaputová je Beneš v sukni, píše Joe Lupáč. Jan Opletal píše, ano, jen dodržuje právní stát. Vážně. Aleksandr VII píše, ať tu munici pošlou ČRO a my ji můžeme poslat na Ukrajinu, nebo použít k zabrání Bratislavy příteli. Čaputovou chápu, vykonává svoji funkci jen. Martin Pavela píše, Čaputová neměla dělat nic, podělala si vlastní jméno, měla to nechat až na nového premiéra. Najty píše, já si myslím, že je to geniální tah. Fico se teď nemůže vymlouvat na to, že tu pomoc Ukrajině zařídili před jeho vládou a on s tím nic nemůže udělat, takže bude zašmejda buď vůči voličům nebo EU na to. Mohli by jí popotahovat po soudech. Stejně ona na to nemá vliv, jestli tam půjdou zbraně. Když už to bylo naplánované, měli to poslat, nechápu. Richard Kunz píše, já bych se nedíval, že Čaputová se rozhodla znovu kandidovat na prezidentku a toto byl dobrý tah, aby se jí to povedlo. OK,
Divný. Josef Burda, paradoxně s ní souhlasím a možná to povede, že se na ti ostatní chytnou za nos. Má jako nezávislý státník jednat dle svého postoje. 3D šachy, díky tomu se bude mluvit v zahraničí a na Twitchu bude obrovský tlak. OK, OK. Dobrý. A 64% nesouhlasí, 36% souhlasí. Takže vidím, že část z vás si myslí, že to je promyšlený tah, část z vás ne. Je otázka, jak to dokážeme vyložit a nedokážeme. Viděl jsem nějaký komentáře na Twitteru, který říká, že to jsou 4D šachy o Zuzany Čaputové. Viděl jsem nějaký komentáře, že to je appeasement a ne, jako víc nevíme. Tak se na to pojďme podívat jako z logického hlediska. A pokud by to byl tah Zuzany Čaputové, to znamená za prvý, Zuzana Čaputová je prezidentka, na Slovensku je normálně vláda, volby vyhráli nějaký jantaři, nemáme nejmenší tušení, kdo tu vládu sestaví. Taky to může být Pellegrini podporovaný Saskem a progresivci. A já nevím, jestli KDHčkem nebo kým ještě. Může to být úplně kdokoliv. Takže my nevíme, kdo bude premiér. Takže její postoj a vyhrály strany, které nechtějí poslat ani náboj, což teda je předpokládám Smer a Hlas, oba. Je alibismus a neexistuje žádný právní rámec, který by ty vyhrané volby pořád neznamenají vládu, pořád neznamenají změnu politiky. Neznamená to vůbec nic. Dokud jako nejsou noví ústavní činitelé, ta politika může pokračovat v klidu dále, kdyby se nic nestalo. Její argument je alibismus. Proto si dovolím jako spekulovat, že to je západní hra s Ficem. Jak tady správně píšete, nebo podle mě správně píšete. To znamená, Zuzana Čaputová se podívá, jak dopadly volby, zhrozí se, nalepí si zpátky vlasy, které vypadaly, domluví se s ukrajinským velvyslancem a s ukrajinskou stranou, řekne prostě, my musíme tady udělat preventivní krok proti Ficovi, my prostě musíme zajistit, že on nebude vítězoslavně ten, kdo přeruší dodávky zbraní na Ukrajinu. Dávno předtím, než se staví vládu, my ty dodávky zastavíme, stejně vám nedáváme nic zásadního. Vás jako hlavně zásobují prostě tady, já nevím, amíci z Britové a Západ, že jo, Dánsko, Nizozemsko a podobně. Předpokládám, domýšlím si. My potřebujeme preventivně začít ty hlasy a uspokojovat. To znamená, aby si lidi nemysleli, že jako pán a zachránce Fico a je jediný, kdo je schopný zastavit munici na Ukrajinu, tak já ji prostě zastavím okamžitě. Vy nás kritizujte, napište, že to posílí proti ukrajinský hlasy, whatever, ale my to musíme udělat hned. Domluví se teda s vládou, řekne, OK, my zastavujeme ten balíček, který měl jako přijít, dobrý, Ukrajinci bez toho přežijou a ode dneška začíná veřejné mínění se otáčet. Že jo? Máte to vždycky, přijde, vždycky máte nějakou politickou linii, která se odmítá a stoupá jí podpora. Vy splníte tu věc, kterou ty lidi chtějí a od té chvíle už přichází to období, kdy nejdřív ta podpora je, jo? Kdy se začne otáčet ten příliv je najednou odliv, a bude růst podpora ukrajinské straně. Takže z tohoto pohledu mi to přijde geniální. Slovensko se v tomto chvíli prostě zařazuje mezi země, které vůbec nevědí, co chtějí, které nevědí, kde stojí, jako jo, s Polákama, s Maďarama, prostě mají teď tým, jako my nehrajeme, my si dáváme pauzu, whatever. Jo? Jestli takhle budou Slováci spokojení a šťastní, uvidíme. Jo? Jestli teď díky tomu, že přestanou posílat ty 100 miliardy na Ukrajinu, se zlepší jejich zdravotnictví a konečně budou mít každý svůj vlastní ordinaci pro laserovou operaci očí, to je otázka. Ale za mě to jako 3D šachy dává smysl. Zase na druhou stranu možná připisuju Čaputový příliš mnoho kreditu, možná je fakt jenom posraná z toho, jak dopadly volby, možná já prostě jenom sama čekala na to, kdy bude moct ustoupit veřejnému mínění a využila toho. To už necháme na konspiracích a na dalších jednáních. Co myslíte? Ondřej Sláma píše, zase si nemyslím, že by tohle Dezolé neprohlédli. Nejde to prohlídnout. Nejde to, my nejsme Dezolé a nedokážeme to prohlídnout. To se můžeš jenom domnívat. Čaputová prostě řekne naprosto objektivní pravdu. Veřejný mínění, který vyhrálo volby, veskrze nechce posílat zbraně na Ukrajinu. Já samozřejmě jsem jiného názoru, ale jsme v demokracii. Je to alibismus, je to lež. Můžou tam sypat jako půlku slovenské armády. Jako všechno železo, co na Slovensku je, může jet, dokud nebude Fico premiér a nevydá rozhodnutí vlády, že jo? Ministerstvo obrany to nezastaví, prostě dokud nejmenují nový ministra obrany. Můžou to tam sypat, jak chtějí. Tohle je hra. Je to diplomatická hra.
je to šachování Fica, případně Pellegriniho, rovnou do pozice, bejt za debila na západě. Nebudeme čekat na to, jak se Fico rozhodne, když se stane premiérem. Nebudeme na to čekat. Celá aliance nebude čekat. Slovensko se zastavilo teď a tady a Fico rovnou bude přicházet do úřadu jako čurák pro západní spojence. Já, když se na to takhle podívám, klobouk dolů. Klobouk dolů. Za cenu pár nábojů do 72. Co myslíte? Desartes píše, tohle mi zní jako hopium, co běžně říká chmela. Tak mi vysvětli racionálně ten důvod. Já to nechápu. Já jsem úplně OK s tím, že to není takhle pravda. Já jsem začínal ten stream s tím, že Čaputová je prostě slabá. Což ona třeba je. A během toho, během posledních pár minut, co jsem takhle jako čet vaše názory v chatu tady a nějaký komentáře, jsem jako otočil to vyhodnocení. Stačí, abyste mi dali logický vysvětlení toho, co se právě odehrálo. Proč by to jako někdo takový dělal? Je to příprava na znovu zvolení? Neoznámila Čaputová, že už nebude kandidovat? Čaputová nebude kandidovat. To se z června. Čaputová už nebude kandidovat. Na další mandát bych neměla síly, řekla. Již se nebude ucházet o znovu zvolení, v úterý to řekla novinářům. Pětiletý prezidentský mandát jí skončí v červnu 2024. Z dosavadních slovenských prezidentů nekandidoval ve druhé funkční období jen Andrej Kiska, který byl předchůdcem Čaputové. Rasto píše taky, že si myslí, že před civilizovaným světem chce znemožnit Fica. Fíču. David píše, Dezolé scéna ji nezačne mít ráda vďaka tomu. Taky si myslím. Naopak, Dezolé, přesně tak, já si to ani nemyslím, že to získá nějaký hlasy. Protože jediný co, tak pro ruskou stranu je Čaputová akorát slabá v tuhle chvíli, která jako prohrála, ustoupila tlaku Fica, Pellegriniho a lidu a oni si konečně berou svou zemi zpět prostě a bude se v ní mluvit azbukou. Jo, protože azbuka je jazyk samozřejmě. Jo, takže voliče tím nezíská, ani kandidovat neplánuje. Je to v podstatě jediný možný trik, který mohla udělat. Prostě naplnit vůli lidu dávno předtím, než přijde ten zachránce, co ji naplní. Rozumíte, třeba ten Fico ani nesestaví vládu. A jaká bude poptávka potom, aby Fico sestavil vládu? Podívejte se, z pohledu toho jako člověka, který ho označujeme za dezoláta, co fakt jako kváká na ulicích, ty lidi na těch ulicích, tady v Čechách, mají za velkou prioritu zastavit ty zbraně na Ukrajinu. Mají to jako velkou prioritu. Teď my je tam posíláme, jo, takový ty stabilní géniové typu, to je přece jasný, hasiči taky nepřilejvají olej do ohně, tak přece do války nemůžu posílat zbraně. A Čaputová říká, OK, kreténe, OK. Karty už jsou stejně rozdaný, teď už zbývá jenom trošku času, víš co? Tak se podíváme, jak to ve skutečnosti je. Využije té karty, která je jasná. Ten balíček není zásadní pro přežití Ukrajiny. A že přijde o pár měsíců později, se úplně jedno. Zastaví ty zbraně, vezme celý té ulici ten základní argument. Prostě Slovensko už neposílá zbraně na Ukrajinu. A co teď? A v tu chvíli vy jste vlastně odšpuntovali ten tlak, který říká, ať už je ten Fico premiér, pro boha, ať už je to potřeba zastavit. Kdy už bude, pro boha, to musíme čekat až do nového roku. Já nevím, od kdy mají mít aktivní mandát. Kdy se jako předává vláda, kdy jim končí funkční období minulý vládě. A prostě chápete, ten tlak je pryč. To je něco jako... Představte si, já vám dám pěknou představu. Představte si, kdyby ta Babišova vláda s tím Hamáčkem tenkrát na ty Vrbětice nezareagovala. A ten Fiala by to stavěl na tom, že jako první věc musí okamžitě vyhodit prostě ruský agenty z České republiky a omezit činnost ruské ambasády. A my bychom vyhráli ty volby a teď bychom čekali prostě Fialo, prostě okamžitě, ať už to přeber, už přeber tu vládu, my už tam hrozně potřebujeme, jsi náš zachránce, ty vyházíš ty ruský agenty. Jo? Takhle se možná dokážete trošku žít. Ta Babišova vláda to ale tenkrát s Hamáčkem to udělali, to znamená, Fialu jsme čekali, že prostě už nebudeme mít slovenského mafiána, to je celý, že jo. Takže jo, ona snižuje poptávku potom Ficovi, protože jeho politika už se stala politikou a život na Slovensku bude pořád stát za hovno. Což je fantastický. má 14 dní na sestavení, ano, no počkejte, má 14 dní na sestavení vlády, ale pak probíhá ještě konec, že jo, oni tam mají dočasnou vlastně, vidíte, oni tam mají,
dočasnou, takže to bude rychlejší. Tam není oficiální datum, do kterého mají mandát, víte. Jo. Takže já to chápu. Já to vlastně beru jako relevantní a asi mě nenaštvala. Jak jsem si původně myslel, že jsem naštvaný, tak když se nad tím zamyslím, tak co bych jako prezident měl dělat? Fico nebo Pellegrini pravděpodobně sestaví vládu. Zastaví zbraně na Ukrajinu. Tady se chystá jeden balíček, prostě 10 000 rand do 72, z toho půlka nefunguje, protože jsou rezaví. Posílá se to tam prostě, protože se posílá úplně cokoliv. Ukrajina aktuálně nemá nedostatek munice do T-72, nebo o tom nevím, mají nedostatek 122 mm do dělostřelectva, dobře, budíš. Tak co, tak prostě nechám, prostě já už nemám, jako prezident nemám žádný nástroj, jak tomu zabránit, nemám. Můžu teda dělat nějaký jako zákulisní triky protiústavní, dát to sestavit nějakému tomu Šimečkovi, jo, a něco podobného, naštvat ještě víc Slováky, ne, je demokracie. Čaputová už má jako hotovo, všichni mají hotovo, karty byly rozdány, už se jenom čeká. Proč čekat? Udělejte preventivní krok, zastavte zbraně na Ukrajinu, nechte Fica rovnou přijít do úřadu a už se od něj nic neočekává. Už Ficův nástup do úřadu už se mu nenese nic, lidi už ho nepotřebujou. A pokud Fico nedokáže sestavit vládu, co když to byla domluva s Pellegrinem? Co když se Čaputová sešla s Pellegrinem a říká, samozřejmě Fico je velmi oblíben a je od něj očekáváno hodně. Já jsem vymyslela a zase nerad bych dával Čaputový jako příliš. Na druhou stranu chytrá ženská to jako je a pravděpodobně kolem sebe bude mít chytrý lidi, kteří vědějí, jak se dělá politika. Pane Pellegrini, vy rozhodujete o tom, kam jako, jak to dopadne, která vláda se sestaví. Co když vám ulehčím tu pozici a to rozhodování nebude mezi podporujeme Ukrajinu, nepodporujeme Ukrajinu. Já zastavím podporu Ukrajině, na ní to stejně nestojí. A vy dostanete tím pádem možnost, protože jako vyřeším poptávku po Ficovi, už jako lidi nebudou řvát, Fico je jediný člověk, který dokáže zastavit zbraně na Ukrajinu. Není, protože už jsou zastavený, bez Fica. A vy budete moct sestavit jako vládu bez Smeru. Co když je to ta politická domluva? Tady máte zastavení těch dodávek zbraní, vy mi za to dáte, že vládu bez Fica. Je to moc konspirace? Co myslíte? Koukej jako na nějaký komentáře. Čaputová se s Pellegrinem sešla a na rozdíl od schůzky s Ficem se na sebe i usmívali. A prosím, ať se ten zlý západní kapitál sebere ze Slovenska a odejde. Dopřejme jim to. Prosím, konec západního zlého Wall Streetu na Slovensku. Ať se seberou firmy a západní prachy. Čau. Rasíja. Mají vůbec nějaký materiál na poslání? Já myslím, že to bude něco jako ne nejvyšší priorita. Že jo? Já myslím, že cokoliv, co bylo vysoce prioritního pro Ukrajinu, už na Ukrajině je. Přece ta válka je fakt dlouhá. A soukromí zbrojovky jedou dál. Tam s tím jako vláda nic neudělá. To jsou armádní technika. Svatopluk doležel, píše, ty lidi tam asi potřebují facku, aby se probrali, tak ať je Čaputová nechá dělat to, co chce. Mně to připadá vlastně chytrý. Jestli to je handl za to, že bude Slovensko bez Fica, tak je to výborný handl. Je to prostě výborný handl. Jestli to je připuštění SAS a PS do vlády s Pellegrinim, s tím, že lid bude v klidu, protože se neposílá zbraně na Ukrajinu. A co dalšího má Fico jako hlavní volební tahák? Navíc slovenský zbraně, který by Ukrajinci potřebovali, se prostě prodají soukromému subjektu a tento vyveze na Ukrajinu. Že jo? Jakoby, jestli něco umíme, tak jako demokraticky, tak je to kurně vyvážet zbraně. Zlatan, ty Ježíš píše, byste nevěřili, co s vámi udělá jedno fratelíno, když už 2 roky pijete kafe jen v koloniále a to jen tak 1 až 2x měsíčně. Jo, díky za reklamu na kafe. Nic extra hlubšího bych to neviděl, píše Desartes. Zní to rozumně, že ten krok byl damage control. Co když to nebyl damage control? Co když to byla dohoda s Pellegrinem? Prostě. Pellegrini, když by před tím rozhodnutím řekl sestavím to bez Fica s progresivci SAS, tak ta ulice řekne ta hostní zaživa. Zaplatil tě vrah z Wall Streetu, jsi Sorosovo dítě, zradíš naší vůli, chceš posílat víc zbraní na Ukrajinu. Prostě uplatili tě globalisti a globohomo. Chceš naše děti sníst je. Vzít jim pěníky. Takhle je ulice v klidu.
Ulici bylo dopřáno, volby dopadly, prostě vůle lidu se stala. Ať si to sestaví, kdo chce. Víc nevím, víc nedokážu vymyslet. Martin M. posílá 50 Putinu, v projev teprve bude, počkej na něj asi ve 3. Dobře, dobře. Já myslím, že měl být v 1 a že mluvil o Rosatomu, ale dobře. Kam se hrabe opoziční smlouva, tohle je strategie nové dimenze. Co když to bylo nařízení jejího kontaktu ze CIA? Jakože CIA nařídila Čaputovi přestat posílat zbraně na Ukrajinu. Takhle, já bych si dovolil předpokládat, že Čaputová konzultuje jako se zahraničními partnery a strategii a proti proruským silám na Slovensku. To samý předpokládám, že dělá jako česká vláda, český prezident, stejně jako to dělal český prezident pro Rusko ve skutečnosti. Prostě diplomacie se děje aktivně. Jasně. Pamatujete si Jima Hackera, premiéra Jima Hackera, když domlouval s Izraelci misi dobré vůle. Shodou, jak říkal izraelský velvyslanec. A Jime, já vím, že ty to asi nevíš, ale shodou okolností máš 800 mariňáků, kteří jsou připraveni a vyzbrojeni kousek od ostrova svatého Vavřince. A Jim Hacker říká, jak to víš? Já jsem premiér. Jak to, že to ví izraelský velvyslanec? My víme věci. Všichni. Jo, takže já jsem začínal ten stream s tím, že Čaputová podlehla appeasementu. Vy jste mě přivedli na to, že to možná je mnohem chytřejší tah, než se zdá. Vlk se nažral, koza zůstala celá, Pellegrini má možnost sestavit vládu bez Fica. Smer se nedostane k vládě. Bude pokračovat, prokuratury budou pokračovat a vyšetřování zločinů a korupce ve vládě a v politice Slovenska bude pokračovat. Protože to je opravdovej jako koncept Smeru, že ano. Návrat Slovenska před Kuciaka. Marek Soldán píše, to rychle měníš názory. To bys nevěřil, to ještě měním názory a to teď je měním zadarmo. A když mi pošleš velký donate, tak z ničeho nic, prostě úplně to je vteřina a mám jiný názor. Kurva prodejna. Čaputové musela hrozit mafie, jinak mi to přijde jako totální blbost, píše Pema.cz. Tak o čem myslíš, že se teda domluvili Pellegrini s Čaputovou? O čem mluvili? Pellegrini, vy jste fajn kluk, jo, já jsem fajn kluk. Vy nejste jako Fico, to nejsem, já jsem víc fajn kluk. Jste víc fajn, takový. I vám to víc sluší než panu Ficovi. A? Děkuju. A dneska je hezky, dneska je hezky, no. To jsem rád, že si povídáme o počasí v této neodposlouchávatelné místnosti. A že jsme si kvůli tomu vyhradili oba 2 hodiny času. Aby jsme se bavili o počasí. A koupil jsem si teď novou propisku značky Adalbert. A je vynikající, píše takovou moc hezkou modří. Opravdu můžete mi ukázat? Ano, no, podívejte se. Tady takhle píšu náhodný písmenka. Vůbec nic na těch písmenkách není zajímavého. Není tam napsáno, zastavte zbraně na Ukrajinu, já postavím vládu bez Fica. To tam není napsáno, to tam není. Mm-mm. A podívejte se, jo, a ten papír, jo, to je úplně nový, a je z něj kulička. Vidíte to? To je kouzlo. Jo. A teď on spál. Konspirace. Že mu pustí post premiéra za vládu bez Fica. Pochybuji, že by kvůli tomu potopila vztahy s Ukrajinou, píše Pema.cz. Nepotopila vztahy s Ukrajinou. Nepotopila vztahy s Ukrajinou. To je tah, který je prostě domluvený s Ukrajincema. Prostě budeme tady muset dělat jako PR, jako záležitost, politickou změnu. Prostě budeme vám muset prostě zastavit tady ten balíček kvůli veřejnému mínění. Ale dost možná tím zajistíme, že tady nebudete mít jako ruskýho nepřítele na východní hranici. Jako by vám nestačil Orbán. Jo? Jako Fico a Orbán ve volném čase budou snít o Lvově. Každý o svojí části. Jakub Botek píše, jak nad tím přemýšlíš, tak to vypadá jako dobrý tah od Čaputové. Už tak ten ruský šešek dostal bídu z Evropského parlamentu, teďka by to proti Slovensku mohlo poštovat větší rybky. Nejenom. Jednoduše, to zastavení toho balíčku pomoci Ukrajině by se stalo tak i tak. To znamená, ona udělala něco, co už bylo jistý. Ale dala Pellegrinimu trošku větší možnost se hejbat. Protože vláda bez Fica neznamená, že ten balíček odjede na Ukrajinu. To zastavila sama Čaputová. Dobrý, konec konspirací, jdeme dál.
Tak, tady máme rovnou si dáme těžkou váhu. Aktuální mentální stav našich podporovatelů Trumpa. Trump úplně zešílel. Já pak bych udělal ideálně, až se nějak shrnu, až jako pochopím, co se přesně děje, tak si uděláme pak průřez Trumpovo soudy v Americe. To je jízda, přátelé. To je jízda. A to jste v Čechách 100% nikdy nezažili. Takovýho blázna jsem u soudu snad ještě neviděl. A tady máte takovou krásný videjko, který ale tak nějak všichni víme, že to je pravda. A tady nějaká paní z Trumpova týmu, a samozřejmě je to příklad, který vztahuju na celek. Já vím, jsem hrozný člověk. Whatever, zábava musí být. A reporter se jí ptá, jestli by radši za prezidenta Joe Bidena nebo Putina. Vy všichni víte, jak to dopadne. Všichni víte, jak to dopadne. Všichni. Who would you rather have president? Joe Biden or Vladimir Putin? Oh, Putin. Oh, Putin. Definitely. Rozhodně. And why is that? He's been given a tough... Věřím, že je s ním jednáno tvrdě, nebo jemu, jak se říká, neškozeno, jemu křivděno. Since World War II... Od druhé světové války Rusko bylo špatný kluk. A oni to budou jak nějaký film, jo, prostě. Rusko bylo jako bráno negativně, jo. Ne, od druhé světové války bylo Rusko úplně zemí zasvěcenou, prostě. Jenom od té doby vyvraždilo mnohem víc lidí než náckové, ty vole. When in actuality the Nazis left Germany. Když ve skutečnosti náckové opustili Německo. And they ended up going to the Ukraine, coming... a jeli na Ukrajinu. George Bush was actually... jeli sem a George Bush byl ve skutečnosti... Thank you. Díky. George Bush byl ve skutečnosti nazi. Já jednoduše úplně obdivuju a miluju, co dokázal internet udělat s lidma, který jako... My jsme se báli, že nám internet zničí mladý generace. Místo toho nám zničili rodiče, jo. To je prostě... No, a teď vidíte, že vidíte ten opakující se vzorec, když se zeptáte tady těch jako dezolé, co mají načteno a co se nepovažují za blbce. Protože si myslí, že mají jako v hlavě celou tu plejádu informací. A já vám říkám, já mám osobní zkušenost dávno předtím, než byl bratříček, než byli tenhle jako politický proudy založený na konspiracích a debilitě a dezinformacích a propagandě a lžích. Jo. Už jsem vám to jednou říkal, to připravím znovu. Vlastně seděl jsem v Hradci Králové na párový večeři a jeden kamarád, a v té době jsme, už bylo jako post, já nevím, 7 let to je, už bylo post taková ta dezinformační a konspirační období, ale všichni chlapi mýho věku si prošli tím konspiračním obdobím. Illumináti, 9-11, Inside Job, jo, benzín, kerosín nemůže dostavit ocel a bla, jo, kam až se to hrabe, Fed ovládaný soukromýma subjektama, Soros, Rockefellerové, Rothschildi a tak dále, my jsme v tom byli fakt kovaný. Ale prostě jsme z toho vyrostli. Ne všichni. A seděl jsem na té párový večeři a ten kamarád říká, já bych ti rád pověděl jakoby takový jako myšlenkový směr, který se v médiích úplně nedočteš. A říkám, OK, co máš zajímavého, nějaká jako konspirace, něco zajímavého. Říká, no, tak oficiálně je to konspirace, ale podle mě je to jako silnější, než si jako lidi myslej. Jo, a teď všechny ty informace, co on si v tichosti doma, každý z nás čte na tom internetu, se vám navalí do té hlavy v momentě, kdy máte mluvit, že jo? A prostě řekne. Takže ta premisa je takováhle. Německo nikdy neprohrálo druhou světovou válku. Německo ve skutečnosti vyhrávalo druhou světovou válku a pak na základě dohody se udělalo jako, že prohrává. A teď na tohle myšlence má postavených prostě dalších hodinu různých výmyslů. A já sedím a říkám, to zní zajímavé, proč? A říká, no to nevím, ale počkej, George Bush. Prostě první otázka. Mě jich je vlastně líto, jen to přeju, že jo, když oni říkají prostě, ten světový finanční systém je otočený systematicky ve prospěch prostě horního 0,001% pedofilních prostě covidových 5G čipových ještěrů, který skrze tyhle ty věci ovládají tady tu společnost. Říkám, proč?
proč to dělají? Říkám, no protože prostě ty vole chtějí vládnout světu, ne? A říkám, dobře, a proč nevládnou světu bičem? Proč dělají tyhle ty pičoviny? Proč, když jsou to ještírci, musíme žít v nějaký lži? Jako, já to nechápu. Jako. No počkej, to jako nechápeš, ty to nechápeš, jak je to promyšlený, říkám, protože je to nesmysl, ty vole. Přesně, jestli existují mimozemští lizard overlordi, tak ať přijde to letajícím talířem a já budu držet hubu a kopat do země přesně, jak oni chtějí. Jako. Německo prohrálo druhou světovou válku na základě dohody. Proč? No to nevím, ale George Bush. Já vím, že jsem to jednou říkal, já jiný příklad nemám, já to miluju. Sorry, sorry. Ach jo. Spoustě lidí mrdlo po sérii Matrix. Po Matrixu myslíš? Já si myslím, že to bylo 9-11. To prostě zlomilo spoustu lidí. 9-11 prostě zlomilo. To byla tak obrovská operace. Teď jsme se na to dívali, že jo. To je tak obrovská událost. A tak změnila tu Ameriku. I to sebevědomí těch Američanů. Od té doby se podívejte, jaký točí Američani filmy. Podívejte se, co točili do té doby. To je sebenenávist, sebelítost, jako nedůvěra v to, že dokážete ohlídat celou planetu, že byste měli jako dávat pozor na demokracii a tak dále. Ne. Jo. A pak následně, že jo, přišla ta agresivita těch Američanů, ty váleční zločiny jako těch jednotlivých administrativ, kdy v rámci, že jo, dělali Guantanamo, prostě v rámci obrovský jako odposlouchávání celé populace, totální nějaká, jak se to říká, paranoia v podstatě, silná paranoia Američanů vůči menšinám různým a následně útoky bezpilotních dronů na civilisty v zahraničí. Ta Amerika se prostě sama začala zžírat nenávistí sama k sobě. Jo? Neschopnost začne to tím, že nejste schopni uhlídat prostě vzdušný prostor, necháte si unést letadla a končí to tady tím jako hrozným marazmem. A není všemu konec. Jo? Prostě každá společnost a civilizace si projde nějakou krizí. Sakra, lidi o tom něco víme. Vládli nám Rusáci, náckové. Pak si tady střídáme různý politický jako směry, no. Známe to velmi dobře, jako není to se těm Američanům, že mají taky těžké chvíle. Tak jo, jdeme dál. Takže, slečna, a to je tak opakující se vzorec, když se jim to všechno nahrne, a teď oni zjistí, že vlastně nemají kohezní myšlenkovou linii, že to všechno dává smysl jenom abstraktně v hlavě, ale nejde vyslovit myšlenka, která by to logicky propojovala. Konspirace nikdy nefungují. Tak, jdeme dál. V USA odvrátili shutdown, schválili provizorní financování na 45 dní, neobsahuje pomoc Ukrajině. Americký prezident Joe Biden podepsal zákon o nouzovém financování federální vlády na příští 45 dnů. O několik hodin dříve ho schválili obě komory kongresu. Zákon těsně před začátkem nového fiskálního roku odvrátil ochromení vládních úřadů a agentur, takzvaný shutdown. Neobsahuje však další pomoc Ukrajině bránící se ruské agresi. Tak, tady samozřejmě v USA je jako těžká politická krize, asi se na to budeme muset podívat, asi uděláme nějaký stream Trump plus Biden, něco takového. Dostal jsem pěkný donate. Anunnaki. Ale já si jenom tady přečtu, jo. Tak, zcela očekávám, že předseda sněmovny reprezentantů dodrží svůj závazek vůči Ukrajincům a zajistí v této kritické chvíli schválení pomoci jejich zemi, vzkázal McCarthy mu prezident Biden. Tak tohle je ale článek pár dní starý, že jo, 1. října, jasně, protože McCarthy už není ve funkci. Byl odvolán, poprvé asi za 200 let byl odvolán předseda sněmovny. Je to vlastně, jo, předseda sněmovny reprezentantů. Je tam nějaký náhradní, takže tohle to bude ještě hodně zajímavý. To jenom jako dodávám zprávu k tomu, v jaký geopolitický situaci se Ukrajina nalezla. Ze západu má v tomto chvíli tři velmi chladné země. Má tam Maďary, Slováky a Poláky. A potom máte prostě politickou krizi v USA a do toho máte zamrzlou frontu. Nic moc. Kongres zablokoval tučný balík pomoci Ukrajině. Putin vyhrál už dávno, reaguje americký generál. Americký kongres vyškrtl ze zákona o nouzovém financování na následujících 45 dní miliardovou pomoc Ukrajině. K tomuto kroku se vyjádřil i americký generál poručík zálohem Mark Hertling, podle kterého to znamená jasnou výhru pro prezidenta Vladimíra Putina. Na jeho slova upozornil portál CNN Prima News. Generál poručík připomenul, že k zablokování financí pro Kyjev došlo v době, kdy se Ukrajina hádá s Polskem a na Slovensku vyhrála volby strana Smer SSD. SSD? Cože? Já bych som vlastně išel ještě o krok dále. Myslím si, že už to dávno je výhra pro Putina a lidi, kteří sdílejí
kteří sdílejí jeho myšlenky. Dlouhodobě upozorňují na zmatek a dysfunkci naší vlády v mnoha ohledech. Tohle je jen poslední příklad. Povědal Hartling pro CNN. Otevřeme si ten originál. Nevěřte jim. Neustále opakuju mantru, že na Spojené státy už se nedá spolehnout. Rusko-americkým spojencem hovoří, nevěřte USA, měli byste věřit nám, dodal. Rusko-americkým spojencům říká, nevěřte USA, věřte nám. Putin se podle generála poručíka snaží mezery v podpoře spojenců využít na bojovém poli. Součástí putinovské strategie je udělat z vojny zamrznutý konflikt, jako se už vyrobil ve 4 státech Evropy, a to tomu rozhodně pomáhá, uzavřel Hartling. A já si myslím, jasně, to naprosto s tím souhlasím, tohle je situace, kterou jako Putin je s tím OK. Pokud my přestaneme dodávat zbraně Ukrajině, Ukrajina nebude moct provádět ofenzivní činnosti, tak si Putin dá rok pauzičku a přejede to za rok. Já si myslím, že dobrý. Hele, lidi, já jsem nevěděl, že v Čechách je takových, nebo obecně v tom západě je takových fanoušků pořádní války. Bude válka. Co se dá dělat? No? Prostě Západ nemá vůli ani jako odvahu jako přejet, jako dodat Ukrajině dostatek prostředků na to, aby ty Rusáky vyhnali. Nemá. Dobře. Udržujeme je tak nějak při životě, aby to tam někde zamrzlo. Skvělý. Prostě zatleskejme si. Blahopřejeme prostě. Pojďme, uděláme to podle Elona Muska. Zamrzneme konflikt, necháme Rusáky přezbrojit, uzavřít dohodu s Čínou. Čína se připraví na Tajvan a spustíme to ve velkým. Jo? To je to, k čemu jdeme. To je ten appeasement. Tak co se dá dělat? No, tak budeme mít pořádnou válku. Bude se bojovat v Estonsku, bude se bojovat ve Finsku, bude se bojovat na Ukrajině, bude se bojovat na Tajvanu. Turci napadnou Řecko a bude klid. Možno to ten má Putin pravdu. Možno stačí fakt počkat, to Západ se dozádá i sám. Ale tak jako, co naděláme? No? Co naděláme? Prostě hol, tak to bude. Prostě půlka zemí si po roce a půl války řekne, že už jsou moc unavení. Prostě, zmíte, jsou unavení válkou. Státy, které neválčejí. Vy jste se z nich posrali, jo. Prostě, o můj bože, já jsem tak unavený, prostě. Tady Francouz. Prostě. Je me ple, unavené, le baguette, stvrdle. Jo, prostě. Jsem z toho úplně hotový. Dodal jsem prostě 20 Cezarů, houfnic, vlakem. Víte, jak je to těžký, ta houfnice? Mademoiselle, jo. Unavené, jsi Španělé, ty jsou úplně hotový. Už se sotva zvednu z postele, příteli. Takže píše Who expected Honza. Takže přece jenom ta Moskva lehne popelem. Lehne, ale bohužel vám nemůžu dát jako časový rámec. No. Prostě evidentně si musíme jako s tím ohněm hrát. Jo. Možná Hollywood, možná je to celý 4D konspirace. Možná ty zbrojovky chtějí větší zakázky, než teď mají. Možná potřebujeme ekonomickou krizi, do které vlítne Putin a využije naši jako ekonomické slabosti a větší množství nezaměstnaných k tomu, aby zabral ty země. Možná se mi zdá, slova jsou ztracený. Jak chceme? Radek David píše, pamětníci druhý světový už nejsou, aby mohli něco říct tématu únava válkou. Přesně. Aby mohli profackovat svoje děti. Jako. Ne, prostě já to chápu. Já chápu, že prostě tady, v této oblasti, je obrovská únava. Obrovská únava válkou, samozřejmě. To je jako, tady se prostě válčí úplně šíleně. Víte, jo, jako, úplně šílený, jo. Dokonce potkáte Ukrajince na ulici. No, ty krása. A navíc, jako, Rusové byli vyřazeni třeba z fotbalu. No šílený. Člověk už se dneska nemůže ani podívat na televizi. Jo. Všude válka. Všude je ta válka. Chudinky, ty vole. Prostě. Únava Západu válkou. Neexistující válkou. Válkou, ve které nejsou. Ve kterým neumřel člověk, prostě oficiálně. Jen dobrovolníci. Chudák Západ. Potřebuje víc elektromobilů. Nemůžeme si to dovolit. Mrzí nás to, Ukrajinci, prostě nemáme vůli. Jsme vyčerpáni. Jako vašich 250 000 nebo kolik mrtvých, nebo kolik set tisíc lidí jste obětovali tomu, abyste ty ruský hordy zastavili. My vám děkujeme, ale my teď musíme si jít jakoby hajnout. To je smutný, co? To je smutný. Stabilní géniové jako Tucker Carlson, Elon Musk, Donald Trump a další hvězdy prostě únavy válkou.
Nám je jediný, co nám tenhle lidi zajistí, je prostě větší válka. To je celý. To je větší válka před námi. To je celý. Prostě už to nebude konflikt na Donbase. To je zajištěný a tutový. Co se dá dělat? No? Možná je pak jako vhodný se zamyslet nad tím, jestli vaše děti mají vydostat tady nebo za mořem radši. Kmínek píše, jako čím dál více to vypadá jako začátek druhé světové, kde nás spojenci předhodili Hitlerovi. Teď je to Ukrajina místo Československa. Za druhý, oni ty Ukrajince nepřehodili, jenom si nedovolili udělat to, že by dovolili těm Ukrajincům tu válku vyhrát. Prostě my máme obrovské množství prostředků napříč aliancí, který může okamžitě jako zastavit třeba jako vzdušnou dominanci Ruské federace. Můžeme. Neuděláme to. Ukrajinci se jako překonávají v různých útocích, prostě na mosty, na lodě, na ponorky, na protiletadlové systémy, ale nemusí to dělat. Takhle by to vůbec nemuselo být. Prostě Kyjev by nás mohl pozvat, my bychom mohli přijít a prostě být tam. Prostě by byla u Charkova na to základna. Ať se tam Rusáci třeba poserou. Jako. Prostě by tam mohla být. Pokud bychom měli silný lídry, mohli bychom Rusáky v klidu vytlačit. Ne, my si počkáme, až přezbrojej, vlížou si rány, doplní jako stavy lidí z východních provincií, seženou dostatek severokorejských raket, íránských raket, no a prostě si dáme jako válka s Ruskem 2, vlastně Bidenovo Bugalů. Zavři průzkum. Hop. Bratříčku, co si myslíš o ukrajinské ústavě? V roce 2018 přijeli do své ústavy vstup do NATO. O tomhle se vůbec nemluví. Já nevím, proč bych o tom měl mluvit. O čem bych měl mluvit, Laky? Já to nechápu. Asi, že se chtějí do EU a NATO? Jako každý civilizovaný člověk na této planetě? To chápu. Píše Radek David. 15 let řval ruský medvěd z nory, my se báli a když vylez, tak se ukázalo, že je starý, vyplichaný, bez zuby a smrdí po hovnech. A tak jsme si řekli, musíš Radku dodat, tak jsme si řekli, že ho necháme, ať se trošku vyblbne, nabere svaly a počkáme, až si s ním budeme moct zaváčit jako rovnej s rovným. Skvělý. Paráda. Tady píše Zbigněv Perkovský. Francie pomáhá více, než co tu z nich děláš. Tak v tuto chvíli aktuálně nejvíce pomáhá vojensky Německo. A já nemám dobrýho slova pro Němce. Pozdě a málo. Francie, pozdě a málo. A kde jsou děti? A kde jsou děti? Kdo v tom jede? Všichni. Britové, pozdě, málo. Američani, pozdě, málo. Jako já mám vyšší nároky na Severoatlantickou alianci. Než je neschopnost skrotit prostě trestanecký hordy Mongolů někde na východním Donbase. Jako. Vyšší nároky. A vy byste měli taky, protože na to není zrovna jako levná sranda. Laky píše, Ukrajina ztratila neutrální statut tou změnou ústavy. Ukrajina ztratila neutrální statut podle mě ve chvíli, kdy jim Rusáci vzali Krym, teda 2014, 4 roky předtím. 2015, když jim vyjeli na Donbas svýma batalionama. Ruskýma batalionama, ne nějakýma separatistickýma nebo whatever, jako Girkinovýma, já nevím, či to je. Žádnou neutralitu už dávno neměla, byla ve válce, pro boha. Kraviny. Yeah. Myslel jsem to tak, že už by se jich měli přestat bát a nesypat na UA všechno. Jako, chcete můj postoj vydláka tady z vesničky, co sedí v garáži? Já bych chtěl vidět jednotky NATO na Ukrajině. Už dávno bych je tam rád viděl. Už dávno. Jo? Nevím, co je teď ta červená linie, po které určitě začnou lítat atomovky. Každopádně já bych rád viděl jednotky NATO na Ukrajině. Samozřejmě jsem radikální menšina, s tím se smířím. Jsem váleční štváč. Co se dá dělat? S Rusákama se nejedná. Rusáci se vytlačujou. Tak, jdeme dál, jo? Takže to máme kongres, jasně tady americký generál říká prostě pravdu.
že prostě ten Západ na to nemá s tím váháním ty Rusáky vytlačit, budeme muset počkat. Jo. Americký generál v důchodu varuje, že několik vybraných členů kongresu sabotuje americkou zahraniční politiku. Ano, Rusko má velmi silné spojence. Tady máte shrnutí od New York Times, jak vypadá ta fronta 2023. Ukazuje, že ten postup, vlastně Rusáci mají papírově i větší množství zisku, mají asi 860 získaných kilometrů čtverečních, zatímco Ukrajinci asi 370, něco takového. Každopádně jako získaný kilometry nejsou, nebo jako řekl bych, že v těch řádech, ve kterých se to pohybuje, to jako irrelevantní. Důležité je, že Ukrajinci prostě nedokázali tu zahrabanou ruskou obranu pořádně prorazit. Že jo? A obě strany jsou jako masivně vyčerpaný válkou, je to vidět. A frontová linie na Ukrajině se minulou zimu změnila. Rusko chtělo zabrat celý Donbas, ale jenom malinko se posunula dopředu. Nezapomeňte, pamatujete si jistě, že někdy v zimě dostal Gerasimov nebo někdo jiný asi měsíc na to zabrat zbytek Donbasu? To nedopadlo. A Ukrajina udělala minimální postupy během protiofenzivy, hustý ruský minový pole a opevnění zařídili, že každý útok je extrémně drahý. Tady to vidíte, že jo, tady máte průraz u Robotyné, tady máte, to je ta velká novo civilka, nebo něco takového, nic víc, jo, malý kousky území na východní frontě v Doněcku a Luhansku. Přesto, že se 9 měsíců krvavě bojuje, méně než 500 čtverečních mil teritoria změnilo majitele od začátku roku. Dlouhodobější remíza nebo zamrznutí konfliktu by mohlo oslabit západní podporu Ukrajině. Tady to máte trošku, jo. Tady to máte od začátku války, to znamená zisk teritoria po začátku války, následní jako začaly první ústupy Rusů, pak máte velké osvobození Ukrajinců, když ustupovali Rusáci ze 4 teritorií, pak máte zase takový jako přetahovanou na východě, to je 2022 léto, pak máte najednou podzim, že jo, a to máte velkou ofenzivu na severu u Limanu a Iziumu, kde Ukrajinci osvobodili spoustu území. Útěk, tady máte ještě útěk v prosinci z Chersonu Rusáků. No a pak máte, podívejte se, jo, to zamrznutí konfliktu je vlastně vidět krásně na tom grafu. Kmínek píše, plus poslední dobou, co poslouchám, co se děje v Americe s pomocí na Ukrajinu, tak si čím dál více myslím, že US nejsou dobrou volbou na dlouhodobé spojence. Pokud tě opustí za rok, dává to i Číně zelenou. Tak nedává, to je na to pozor. Oni vždycky říkají, a existuje takový kec, který říká, být nepřítelem Ameriky je jako hodně špatný, ale být jeho spojencem je ještě horší. A to jsou takový keci prostě geopolitický. Jako žádná země, která je v NATO, prostě nebyla napadena nikdy. Jo? To je jako prostě demokratický režimy jsou samozřejmě problematický pro dlouhodobou válku, ale prostě takovýhle řeči, když jste spojencem jako CIA, a jste, já nevím, nějaká odbojová skupina někde v nějaký bohem zapomenutý zemi, a kde bojujete proti vládě, kterou chce Amerika prostě sesadit, tak jasně dostanete jenom jako minimální, dostanete nějaký support, abyste udělali svůj úkol a pak vás nechají. Je to samý, jako Trump prostě se vykašlal na Kurdy v Sýrii a podobně. Tohle to jako typický je. To je něco jiného, než s nima být v alianci, přátelé. Jo? Jako nikdo, jako nevím, kdo historicky by mohl jako konkurovat Američanům jako spojenec. Američani ve finále jako zastavili Hitlera s tím, že uzásobili Sovětský svaz a tím, že jako poslali svoje muže do Evropy. Jo? Představte si, kdyby byl Twitter a Elon Musk by tweetoval během druhé světové války. Při každém dalším konvoji prostě posměšný memečka na Churchilla. Prostě, jo? Když si 5 minut, ty vole, a ještě si nepožádal o miliardu v pomoci. Jo? Američani prostě tweetující prostě z těch lodí. Zase následuje německý ponorky. Opravdu chceme válku? Jo? Internet je mocný nástroj našeho nepřítele. Velmi mocný. Druhou světovou bychom jako nevyhráli, kdyby vlastně Němci měli, kdyby Goebbels měl k dispozici internet. A každý je docela dobrý někdo zase pisovat na Twitter, když tak to najdete. Jako kolik amerických velkých podnikatelů prostě dodávalo Německu i přes zákaz. Jako, jo. A kde jsou děti? Technologie, které firmy vybavovaly plynové komory a podobně. Všichni.
USA porazila Němce, ano, samozřejmě. Prostě. Američani a Britové společně kejvli Stalinovi na to, že otevřou druhou frontu a že ho uzásobí technikou, aby mohl prostě začít ofenzivní činnosti. To je jako... To bylo velmi těžké rozhodnutí pro demokraty a kapitalisty, že prostě budou financovat jako hardcore komunisty. Velmi těžký financování, velmi těžký rozhodnutí. Si to vemte, ty vole. Stalin. To nebyl kamarád Západu. Víte, jak to je, jo? Kdyby Rusko a Německo mělo trošku vyrovnanější konflikt, tak by člověk taky mohl čekat, že by se třeba přiklonil na stranu Hitlera proti Stalinovi, jo? To prostě nevíte. To je prostě diplomacie. To není ta pohádka prostě o dobru a zlu, kterou si vyprávíme prostě, když čteme jako romantické knížky. To je prostě diplomacie. Stalin byl jako úplně to samý zvíře jako Hitler. Ale Německo prostě už začalo mít industriální potenciál, že by ohrozilo kompletně veškerý demokratický země. Tak prostě muselo být zastaveno. Jako nebyl to souboj dobra a zla. Byl to souboj ideologií a zřízení. A Německo se ukázalo být natolik efektivním virem, že muselo být zastaveno i za cenu toho, že udržíte při životě komouše. Proto hned po druhé světové válce začala válka studená. Tak to je to příšerný, ale bohužel, jo. Tak jednou možná uvidíte, tady někdo píše o té Číně, jo. Jako budoucnost nikdo nezná. Představte si, že Číňani fakt vyjdou na válečnou stezku. Obsadě, já nevím. Vymýšlím si s ním. Představte si, že Američané jsou teda opravdu špatní spojenci. Že se tam otočí a přijde Trump a začne být appeasement, začne rozjíždět appeasement vlevo, vpravo, stáhne americký letadlový lodě k Americe a začne řešit jižní hranici, imigraci. Číňani si řeknou, dobře, vezmu Tajvan, jako Němci vzali Poríní. Číňani vezmou koho? Vietnam. Nic se nestane. Číňani vezmou Mongolsko. Nic se nestane. Všechno politický převraty v podstatě s minimem vojenských jednotek. V podstatě jenom příjezd vždycky do dobitého území. Najednou se válčí, najednou se propojuje Severní Korea s Čínou. Najednou se válčí v Koreji. A z ničeho nic po pár letech, teda když se Amerika probere, whatever, ukončí výrobu automatických praček, začne vyrábět tanky. Jste najednou spojenci s Ruskem, protože se bojíte všichni Číny. Taky ta možnost existuje. Rusko, vlastně mající frontu na severu Číny. A kde jsou děti? Američani, Britové, prostě Francouzi, Němci, všichni vystrašení, že Čína prostě přejede celou planetu. To se může stát, všechno se může stát. Pak si o tom budeme zpětně psát knížky o tom, kdo byl dobro a kdo byl zlo. Ale všechno ostatní jenom politika a souboj ideologií. Já samozřejmě chci, aby demokracie a kapitalismus byly dominantní na světě. Ale jsou tady miliardy lidí, kteří chtějí úplně jiný zřízení. Tak to je. Jednou možná budete s bratrem Rusem popíjet vodku na severní frontě prostě při zastavování jednotek čínské lidové armády. Takové věci se stát můžou. Druhou světovou válku neměl šanci nikdo predikovat. Nikdo. Jak se vyvine. Kde jste to jako viděli? Obležení spojeného království. Konvoje z Ameriky pro zásobování spojeného království. Tak ať se to představit. To je země, která před 20 lety vyhrála 25 lety. Vyhrála první světovou válku. Dominantní mořská velmoc. Námořní velmoc, pardon. Za 20-30 let nemá jídlo pro svoje lidi. A ponorky zajišťují, že se nedá v podstatě zásobovat. Probíhá letecká bitva Němců o Británii. Tady píše X-Men. Tak mi říkali, když jsem kupoval X-Chat. X-Men. Požraný v hospodě. To víme, že ty tam nebudeš, protože budeš schovaný za bukem. Já se nebudu schovávat za buk, já mám dub. A schovaný tam nebudu, protože a jsem hrdina. A budu ve sklepě. (Laughs)
Ondra Fiedler píše, to jsem... Kmínek píše, jako to je snad jediný důvod, proč bych byl ve stejném zákopu s Rusem. To, aby jsem zastavil Čínu. Uvědomte si, co ten Stalin představoval. Ve finále Wehrmacht byl ideologicky zpracovávaný, jakože má zastavit postup komunismu a komunistů a bolševíků. A to je takový legendární video nějakého, když se sešli s veterán z Wehrmachtu a veterán, řadový voják z Wehrmachtu a veterán, teď já nevím, jestli to byl nějaký britský voják, viď? A ten veterán Wehrmachtu říká, no tak my jsme vám šli pomoct, že jo? My jsme vás šli osvobodit prostě, nebo zajistit, že vás nesežerou bolševíci, že jo? Takhle to bylo prostě. Taky měl načteno, že jo? To my jako zpětně hodnotíme úplně jinak všechno. Peta píše, Británie měla za druhé světové války zásoby obilí na 6 týdnů. To je šílený úplně. Kde je potravinová soběstačnost? Kde je domácí britské avokádo? Míra Brabec píše, ano, to byl slavný italský plagát. Kdo zachrání spanilou Itálii v moři bolševismu, jo? Zautočit na Evropu chtěl i Stalin, ale vyčistil si velitele a Barbarossa ho předběhla. Jako budeme se tvářit, že jako Rusko nemělo imperiální zájmy, že Stalin byl jako mírumilovný komunistický vůdce, že Rusko nemělo hluboký komplexy z prohry v první světový. A pardon, to bylo ještě před první světovou? Z čeho tam byly ty největší? Když padl cár, to bylo během první světový, že jo? Pardon, teď už se jako mi motá, i ty základy historie se mi motá, jako ruskou historii tolik neznám. Tam taky byly hluboký komplexy, prostě taky dostali, taky přišli o území. Musíme mít bojové roboty dřív než Čína. Jo, 1917, 1918, no. Tam taky byly hluboký komplexy, taky tam prostě někdo chtěl přijít a být mocnější než car. Taky každý chtěl úspěšnou válku. Dobrý, pardon, že jsem se zakecal, jenom nedivte se, až za 10 let budeme tady sedět, já budu mít 4 brady, problémy se srdcem, problémy se zrakem. A budu tady sedět a říkat prostě, všichni musíme teď poslat Rusům prostě hamvíčko, aby nás hrdiní Rusové bránili před čínskou invazí. To se taky může stát, úplně normálně se to může stát, jenom se geopolitika otočí. Jo? Prostě Putin bude dávno mrtvej, Rusové ho sami zabijou a Rusko-Ukrajinská unie bude držet frontovou linii někde u Mongolska. Rusko, píše Radek David, rusko-japonská válka, Rusáci po cestě stříleli jeden hlavně po sobě a do Japonska doplula polovina. Michal Křídlo píše, včera jsem měl krásnou alternativní historii v Hearts of Iron. Druhá světová vlastenecká válka skončila porážkou Ruska ze strany Japonska, následná porážka Japonska-Německa. Jdeme si přečíst další článek appeasementu. Co se tady na nás chystá? To je jenom ten článek, který odkazuje na New York Times. To se mi líbí, jak to lidovky se píšou. Vemou tu mapu New York Times. Se píšou z toho jako nějaký krátký text. 30 minut práce. Zamknou to za premium. To je krásný. Důvod, proč Ukrajina potřebuje víc patriotů a F-16, tohle jsou letecké útoky, reportované letecké útoky za září. 840 útoků. Mnoho z nich reprezentuje více leteckých úderů. To je drsný. Ale hele, máme, co jsme chtěli. Tohle je, jak dlouho trvá válka? Rok a půl. Rok a více jak rok a půl. A jasně, na Ukrajinu dojeli nějaký Leopardy, nějaký Abramsy a teď tam budou nějaký ATAC-MS, dobře, nebo SM, teď nevím, jak to je, dobře, všechno ochutnávky. Takový, mně to přijde jako taková válka running sushi, jo? Vždycky se ty Ukrajinci s nějakou technologií naučí a my jim ji nedáme dost prostě, jo? Dobrý, bude zamrzlý konflikt. Dáme si třetí světovou. Pořádnou, pěknou, dronovou. Starlinkem podporovanou. Ze všech stran samozřejmě. Elon nám to vysvětlí, nemá načteno. Jo.
Prostě Ukrajinci nemají dost zdrojů od nás. Nemají. Ten David, jak se jmenuje, David Svoboda? Nebo jak se jmenuje ten, ten chlápek z ústavu pro studium totalitních režimů, myslím, že to je. Jak jsem s ním byl v tom ČTčku. Ten to říká celou dobu. Prostě Západ nemá v plánu nechat Ukrajinu vyhrát. Jenom zastavit konflikt. Můžeme si víc. Na druhou stranu, zase musí člověk uznat. Když budeme mít štěstí, tak my jsme se jako vyblbli a zbytek toho konfliktu se odehraje na jiných částech planety. Když budeme mít štěstí. Uvidíme. Případně na Slovensku, což taky není zlý. Dáváme málo, abychom neriskovali rozpad Ruska. No, tak. Prostě. Klasika prostě. Ne. Hlavně, aby se nám nerozpadla nacistická říše. Aby jsme nemuseli pak ty drobky řešit. Otakar píše, že už má připravený klacek a pozůrek na tu čtvrtou. Tak jo, jdeme dál. Kreml oznámil, že Putin dnes po 13. hodině našeho času vystoupí s projevem k mezinárodní situaci, který bude mít světový význam. Tak můžete to někdo mi hodit odkaz? Čekajte, já jsem v Ukrajině Rusko, čet ke streamu. Určitě se podíváme, jestli to má ve 3. Hele, nemá to už teďkon? Máte někdo odkaz? Prosím, do chatu ke streamu. Už se čeká 2 hodiny? Kde to najdu? No, tak to mi pošlo, to mi pomohlo teda. Tak. Kreml avizoval Putinův projev světového významu, pak ho 2 hodiny odložil. Tak to je. Nebo klasický ruský trik prostě, nebylo to v říjnu, ale v listopadu, že jo. Vystřelení z Aurory. Prostě. Budeme zmatený zase. Projev by se měl týkat mezinárodních vztahů, bude mluvit o spravedlivé multipolaritě a o tom, jak zajistit bezpečnost a rozvoj pro všechny. Avizovali na síti Telegram novináři agentury RIA Novosti. Rozvoj pro všechny, jo. Fear a less. Já miluji, když diktátoři zkouší jenom ty pitomosti. Ale tak zase na druhou stranu pro dementy typu Elona Muska to bude fungovat určitě. Jo, to bude, já úplně vidím, zase Putin řekne nějaký nesmysl. Prostě válečný zločinec, prostě totální magor, týpek se rozpoutal válku, zabil jako 30 milionů lidí, kteří jako zahynuli nebo jim byly zničeny životy v této válce. A pak řekne něco o tom, že chce mír a že se chce domluvit a vidím. Úplně, já si to představuji, jak to ten Elon Musk napíše. Doesn't sound like jak se řekne anglicky, válečný štváč. Warmonger. Protože on nepíše, že jo, Elon Musk je jeden z těch jako shady dementů, který nenapíšou tu myšlenku hned, že jo, oni ji naznačej. Jo, typický znak pro alt-right dementy, co mají načteno, že neřeknou svůj názor, řeknou, tohle by se mělo šířit, o tomhle s tom by se mělo mluvit, jo, nebo nezní mi to tak, jak to jako říkají mainstream. Oni nikdy neříkají svůj verzi pohledu na svět, protože je debilní. A protože budou označeni za debily. Ale řeknou vždycky, něco na tom je, jo. Nebo mělo by se o tom mluvit a tak, jo. Takže já si představuju, že Vladimír Putin udělá nějaký proslov, nemusí to být ten, nějaký krok dobrý vůle, jo. Jako když dobrý Hitler prostě v Norimberku mluví o míru a tak dále. A Elon Musk napíše, doesn't sound like a warmonger to me, but maybe I'm wrong. Tenhle ten text jsem si normálně v hlavě sestavil, že tohle bude jako vrchol Elona Muska. Doesn't sound like a warmonger to me, nezní jako válečný štváč mi, but maybe I'm wrong, ale možná se mýlím. Tohle je text, který jednou uvidíme na zdi Elona Muska. Tak jsem zvědavý, co řekne. Podle mě teďkom vyšlem holubici míru. Podle mě Vladimír Putin, jestli teďkom chceme o něčem mluvit, tak potřebuje vyslat holubici míru tomu světu. Jo, má poměrně jako připravený, má politickou krizi v USA a kamarády prostě mezi Trumpovcema úplně jako plošně, má na své straně nejbohatšího člověka planety, nebo já nevím, jestli teď on je nejbohatší nebo není, a cool postavu mezi pravičákama, má na své straně, nebo nemá na své straně, ale má jako rozhádaný Slováky, Maďary, Poláky, takže má jako perfektní chvíli v holubici míru. We don't want, nechceme válku, nikdy jsme to nechtěli, chtěli jsme zastavit prostě militarizaci a nacifikaci Ukrajiny.
a podle mě ustoupí z těch svých jako tvrdých řečí. To bych si teď přál. Případně vybombí jakoby nějaký nový město. Na druhou stranu oni už jako taky nemají. Jako prostě Severokorejci jim dodávají rakety. Ne, bombu ne. Přesně. Nebo možná zaspívá novou verzi. Ne, bombu ne, ne, pane Bidene. To by možná bylo taky skvělý. Takže jo, podle mě Vladimír Putin teď vyšle holubici míru a začne jako normalizaci vztahu a začne zbrojit na další konflikt, kdy tu Ukrajinu už jako přejede totálně. A jelikož je Západ relativně rozhádaný, tak samozřejmě Západ udělá přesně to, co se od něj dá očekávat. To znamená, posílí východní prostě hranice a tak dále. Zajistí bezpečnost Ukrajiny a za 3 roky už se nikdo nebude nic pamatovat. Prostě vybuchne prostě v Ukrajině, v Kyjevě parlament, zemře Zelenský, zemřou všichni, prostě vystřílej se pro západní politici, nahradí to prostě pro ruská šméčka. Čas je na jejich straně v tomto případě. No. Kdybychom dodávali pořádně zbraně, tak je čas na naší zbraně, ale my nedodáváme, takže... Ne, bombu ne. Má někdo už odkaz? No, Kreml avizoval Putinu v projev světového významu. No, to pak ho o 2 hodiny odložil. My to víme, ale jako my nemáme odkaz. Už to začalo? Kde? Kde to najdu? Tady to má být jako vlastně reklama. Jo. Putinův projev na debatním fóru Valdaj. Šup, davaj. Bože můj. Lehčí podnikání. Ne. Valdaj. Ne, máte někdo odkaz na ten Valdaj Sky News? Jdem. Jaký novinky. Už to bude? Je to tady, přátelé. Přichází nový svět. Už? Bude simultánní překlad. K sebeče píše, teda ten tvůj dnešní pesimismus už mě fakt sere. Na jihu se Rusáci stahují útok maku a ty tu brečíš, kurva. Já tam na tento zprávu mám, mě to úplně jedno. Stažení útok maku prostě neznamená výhru ve válce. Sorry. Výhru ve válce zajistí prostě jako železný dodávání zbraní Ukrajině. A já vím, že jsem hrozný člověk. A víte, jak to je? Víte, jak v těch predikcích už jsem v podstatě jako kontraindikátor? To taky může znamenat, že za 4 roku Ukrajina bude mít zpátky svoje území. Překládej to do češtiny, jde do angličtiny, prosím. Neboj, určitě. Já bych to potřeboval nějak, aby tady nebyly všude ty Sky News. Takže Vladimír Putin delivers. Valdaj. Zkusíme ještě jiný stream, jo, abych nedat jako dostal za 20 faktů Vladimír Putin. No to je šílený, to YouTube teda, jako opravdu. Ne, jenom Sky News to přenášej. To musí být někde stream, ne? Jaký je ruskej. No. Dobře, jak si počkáme, nechám si sluchátka a dojedeme zprávy. Hop. Tak, nevím, jestli jste to zachytili, ale Elon Musk, já to tady hodím, tady Pekka Kalioniemi sepsal klasický vatník soup, polívka vatníků, kde sepsal prostě pro ruský postoj Elona Muska 24 tweetů, klasický vlákno, on takhle popisuje každého západního, v podstatě západní tvář a ruský propagandy, co pomáhá Rusku. A jak to sepsal? No a samozřejmě ten tweet chytnul hrozný kule a začali ho lidi lajkovat. A koukám, že jsme teda dosáhli konečně 230 tisíc lajků. Ale lidé si začali rychle všímat, že jim mizej lajky. A periodicky každý 3 hodiny a Twitter vymazal hromadu lajků. A hodilo se to teda dodat. A ty data máme. A tady to máte, tady máte screener. A jakým způsobem vlastně se udržoval ten post jako pod nějakou hranicí lajků. Jo. Tady vidíte, že prostě měl asi 150 tisíc, šup zpátky na 130 a podobně. A takhle periodicky jako antispam každých pár hodin mu vzal lajky, se tak uklidňuje a teď to znova bere, jako gáže nahoru. A
Tohle, já jsem se to snažil pochopit, protože mnoho z vás, ze samotných posluchačů, prostě přišlo o like na tom vlákně. A všiml jsem si, že v momentě, kdy jsem to volajkoval, tak na můj účet naběhl, no jo, no, tak já tě mňutnu, kámo, já tě mňutnu. Tak na ten účet můj naběhly boti, a nějaký klasický OnlyFans boti, kterých je plný Twitter. A přijde mi, že ta taktika, pokud někdo, jako pokud Muskovo lidi chtějí udržet nějaký negativní PR post o svým pánovi trošku pod pokličkou, je následující. Je to moje konspirace, která je založena jenom na tom, jak bych to dělal, protože jsem prostě v IT dělal. Prostě na Twitteru funguje standardní antispam, který určitě sleduje, jestli jsou příspěvky lajkovaný reálnýma uživatelema nebo botama. A podle mě ten příspěvek dostal speciální treatment, speciální chování, kdy já věřím, že někdo na něm omezil antispam. A kdokoliv, kdo s tím příspěvkem interagoval, dostal nášup prostě tady těch botích profilů. Na základě toho antispam, když vás lajkujou boti a robotický účty, vás vyhodnotí jako robotický účet a robotický like. A takhle oni drželi pod pokličkou ten příspěvek. Je to mírný, není to prostě cílený, nedá se říct, že by prostě Elon Musk řekl, mašte lajky na tom příspěvku. Je to jenom takový ten treatment, takový to, jako lehce poklohňat nějaký příspěvek, aby se nedostal jako na úplně prémiový pozice v tom edge ranku, jo. Takže já bych chtěl vidět samozřejmě srovnání třeba s Elonovými tweetama. Jestli se tam mažou lajky stejně, jako se mažou tady. Každopádně nikdy se nestalo do té doby, že by lidem prostě 7x za sebou zmizel like, lidem, kteří mají normálně placený Twitter a dávají to tam jako úplně běžně. A z ničeho nic se to děje tady na tom příspěvku, tady na tom vlákně, který prostě je kompletně proti elonský. Takže myslím si, že tady někdo udělal takovou tu správnou IT chemii. Jo? Není to takový to prostě mažu komentáře, mažu lajky a tak dále. Ne, je to prostě dejte tomu péči. Jo? Dejte pozor, aby tam nebyly boti. Jo? Pustíte pár robotických účtů, ty volajkujou normální uživatele. Antispam je hodí do kyblíčku s robotama, vymažejím lajky tady na tom příspěvku. Něco takového. Je to moje konspirace. Jsem hrozný konspirátor. Dneska už jsem vymyslel dvě konspirace. Čaputovou a lajky na Elonově příspěvku. Nebo je to vlastně standardní chování antispamu a já jsem blázen. Já jsem prostě blázen a přání od sem myšlenky. To je taky možný. Víte, jak to je. Jde o to, kdo mě platí. To je celý. Tak. Co ten Putin? Už mluví? Ne. Ale všichni poslušně čekají, tak se mi to líbí. Hopla, tak jo, tady Šmarc to píše. Čaputová řekla vládě, že nesmí poslat munici Ukrajině, protože ta nová si to nepřeje. Mazaný způsob, jak Fičovi na mydlit schody. Slovensko stejně nemá moc co poslat. Ficův výrok už ani náboj byla jen proklamace pro voliče. Ale tak to má mega skandál a to ještě ani nevládne. Jo, asi to dává smysl. Nevím. Pavel Kohout píše, Západ by se měl konečně rozhodnout, jestli hodlá vyhrát nebo prohrát. A co by znamenala prohra s nepřítelem o tolik slabším, jakým je Rusko, že Západ už nevyhraje nikdy nic? Absolutně souhlasím, podepisuji a Pavel Kohout a jeho příspěvky o Ukrajině od začátku války jsou špica. Doporučuji sledovat. A Rosatom jako lídr v mírové nukleární energie používá nejmodernější technologie při stavbě nukleárních jaderných elektráren, říká Putin. Prezident poděkoval mezinárodní atomový IAEA, je International Atom Energy Agency, za podporu jejich práce. Podle Putina konstrukce bangladéšské první jaderné elektrárny bude zaměstnávat více než 20 000 lidí. Úžasný. Мирного атома используют при возведении АЭС наиболее передовые инженерные решения и технологии, основанные на самых строгих стандартах безопасности. Слушаем это, але уж аби сме се го пустили живе, уж аби нам то поведел. Фуртниц? Тото люди не може бавить, не? Прочто отложили во 2 години, что мислите? Šéf ruské okupační zprávy záporské oblasti Balický by rád navrátil území i poddané ruského impéria. CZ titulky, tak pardon, jdeme si to dát. Російська імперія, коли шатнулась після
большевистского переворота и пошла по другому пути развития, потеряла очень много своих подданных. Я сейчас про земли не говорю, это само собой, я понимаю, что это и Варшава, и Гельсингфорс, Хельсинки. Dobrý, ruský imperium, Varšava i Helsinky, jo. I Lipaje, Tallinn, samo sebe Pribaltika, po Baltii, jasně. Je to vše naše země, naše lidi tam žijou. Ano, samo sebe to vaše země a vaše lidi, Helsinky. Starý dobrý Helsinky. Co je z nich? Doteď se Rusák bojí, když vidí ty vole finský lyže. Сейчас сделали стадо бессловесное, твари дрожащих. То мы должны это поправить. И поправим мы это силой русского оружия. Никакую дипломатию я в данном случае не верю. Ну, возможно, дипломатия всегда должна присутствовать, это понятно. Но я считаю, что мы можем это вернуть только силой русского оружия. Вернуть своих людей, своих подданных. Тогда Российской империи сейчас... Видите, чему они реально как верят просто? Сила русских зброй, ты вола. Достали наклепано от Гитлера, ты вола. Sebrali se jen díky Američanům. A jako, dobře, no. Síla. Российской Федерации. И чтобы весь мир не превратился в тот Содом и Гоморру. Aby se celý svět nezměnil v tu Sodomu a Gomoru. Jako musím říct, že i ten islámský stát měl jako reálnější požadavky. Которую сейчас творится в Европе. Která je teď v Evropě. Sodoma a Gomora v Evropě, přátelé. Já jsem to věděl, že vy jste chlípníci. Já jsem to věděl. Mně to bylo jasný. Furt nic. Tak nic. Já jsem to věděl, že jste to Sodoma a Gomora. Vy jste v banda chlípníků, že se nestydíte. Bangladeš, to je dobře strategická jaderka pro Rusko. Vysoká hustota zalidnění, záplavová oblast. Rosatom vyrobil, na pruser zaděláno. No Ježíši Kriste. Přátelé, Sodoma a Gomora v Evropě právě teďkom probíhá. Jo? Sodomité jste. A gomorité. Yeah. Tady píše někdo zajímavý vysvětlení, pardon, tady někdo ničí mojí konspiraci. Jan Penkava píše, kdo to je? Ajťák Gurman, tak. Ty lajky jsou nakešovaný na několika úrovních a periodicky se deduplikujou. Ten největší propad je deduplikace právě proto, že x tisíc uživatelů opakovaně lajkuje jeden příspěvek, který po chvíli díky kešování svůj lajk nevidí. Imho je tohle skutečná příčina mizení. Myslíte si, že má Twitter tak špatný kešování, že je to jenom deduplikace? Vážně, vám se to děje. Děle se vám to někdy. Už se vám někdy ztratil jako like na tweetu Elona Muska, který tam má třeba milion lajků? Jo? To mají fakt tak špatný kešování. Vážně, 21. století, 2023. Oni nejsou schopní mít jako nějakou real-time cache pro lajky, které jsou aktuálně na tom postu. Jo? Vážně. 2023. Twitter. Nemá real-time počet lajků. Já vím, že Facebook s tím měl vždycky problémy. Tak to je hustý. Tak to je smutný. Jako je to lepší, než kdyby to jako Elon jako tajně mazal, prostě nechal antispam prostě dělat svou práci, ale... Občas mě trošku překvapí, co ta technologie, jak je zamrzlá, jak ten starý legacy kód prostě není schopný udržovat jako reálný číslo, který se vám načte. Víte co, ono to je, já vám to jako, teď budu mluvit hodně laicky, protože já jsem nikdy kešování nepsal, že jo, ale představte si, že já tady volajkuju třeba tady ten příspěvek, jo, a teďkom prostě odejde informace do databáze Twitteru, odejde informace, že jsem dal like, jo, no a teďkon já odejdu a načtu si třeba tady stránku. Jo? A teď na té stránce tam se to tahá data úplně od jinadinať. Já jsem byl na detailu toho tweetu, takže mně osobně přišly přímo data toho tweetu. Poslední číslo, že tam je 1000 lajků, já jsem přidal další like navíc. Já když dám takhle like, tak mně se tady okamžitě zobrazí 9, jakože 9. like. Ale ve skutečnosti to není podložený databází. To jenom, mně se zobrazilo, že tady je 8 lajků, já jsem dal like, takže mi to rovnou tady na frontendu bez komunikace s kýmkoliv grafika mi řekla, že jsem dal 9. Jo? Ale ten like odejde do databáze, do Ameriky někam, nebo já nevím, jestli mají ve Stuttgartu nebo ve Frankfurtu databázi jako pro Evropu, nevím, datacentrum. A pak přijde, jo, a tam se zapíše. A teďkon, já tady můžu být hodinu,
Nic se nenačte, jo? Nebudu načítat nový tweety, nebudu. Nechám ho tady. Tak tady bude pořád 9. A teď já odejdu třeba sem na main page. A tady mě samozřejmě jejich algoritmus vybírá konkrétní tweety pro moji chuť. A vybírá je z nějaký databáze, která může být jako, můžou mít databázy nebo datacentrum, který jenom nabízí lidem pro ně vybraný tweety. Což je tady ta, jo, tady jsem načetlo 10 tweetů pro mě. A ta databáze ještě nemusí mít můj like přepsaný z té databáze, která sbírá ty jednotlivý lajky pro jednotlivý posty. Jo, prostě různý cache, různá komunikace datacenter. Takže to se může stát. Jenom v 21. století, v roce 2023, jsem zvyklý, že moderní aplikace už jsou schopný jako chytře udržovat reální čísla. Díky tomu vy v podstatě, když si pustíte nějaký úplně novej tweet, už byste měli vidět v podstatě live interakce. Jo? Jo, ty data už jsou tak propustný, že ten Twitter neustále se ptá databáze, kolik to má lajků, vy se ptá a, jo, a posílá vám nejnovější čísla. Bohužel tomu zas tak evidentně není. Jo? Proč by ten graf byl takový strmý, kdyby to byla chyba cache? Já to taky nechápu. Pravděpodobně, že lidi na to hodně klikali, já to nechápu, ale budiš. Už se něco děje? Ne, furt všichni čekají. Tak to je vtipný. Takže jako cache to může být, může to být špatný programování. Elon dělal hodně zásahů do toho kódu a do těch dat, že jo, ale no. Satelitní snímky, pohyb v okolí polygonů i náznaky, které vypouštějí ruské úřady, ukazují na možnou aktivitu kolem nových testů rakety Bure Věstník. Při předchozí umírali lidé a unikla radioaktivita. O jaderné zkoušce zatím mluví jen kremelská propaganda. Hodně štěstí, kluci. Jo, to je. Jo, Twitter má teď nový zobrazování článků. Takže to není fotka, to je náhled článku, akorát tam chybí text. Geniální. Chystá se Rusko na jaderný test, zatím si jen hraje se soudním dnem. Co je Bure Věstník? Je to jako kinžál s atomovkou? Buřňák se jmenuje. Branislav Čepela poslal 100, že jsem jednička. Dobře, děkuju. Jsem jednička a 2-0. Test rakety, tak, historie. Je vyvíjený ruský nový typ řízené střechy střely s plochou dráhou letu s jaderným pohonem. Která by mohla třeba roky kroužit ve vesmíru a pak zaútočit jako sršeň. Test rakety měl proběhnout již v roce 2017. Vývoj celé skupiny nových typů jaderných zbraní oznámil 1. března 2018 ruský prezident Vladimír Putin v rámci své každoroční zprávy o stavu země. Střela má mít díky jadernému pohonu prakticky neomezený dolet. Měl by být schopna kroužit kolem země koule i několik let. Má být možné velmi flexibilně měnit směr jejího letu a neměl by být zachytitelná systémy protiraketové obrany. V případě úspěšného dokončení by se stala prvním mezikontinentální střelou s plochou dráhou letu vůbec. Podle některých západních expertů a médií však Rusko nemohlo technologie jaderného pohodu rakety zvládnout tak rychle. V období po únoru 2018 bylo dokonce uskutečněno několik neúspěšných testů. Na tento fakt odkazuje také kódové označení NATO Skyfall. Podle obecně přijímaného názoru byl neúspěšný test Bure Věstníku příčinou vážné jaderné havárie u ruské vesnice Nonoxa ze srpna 2019, při níž byla uvolněna radiace 1000x silnější než smrtelná dávka a zahynulo 7 ruských vojáků a raketových specialistů. Vývoz střely by mohl být dokončen v roce 2025. Tak si držme palce, ať to Rusové mají. To bych si přál, to by se mi líbilo. Ruský mír by byl tady. Skyfall. Ty vole, mi to pojmenovali Skyfall. A kde jsou děti? A podle toho. To snad není možný. Kdo v tom jede? Všichni. Budou pršet ruský radioaktivní střely ze nebe. Kdo v tom jede, přátelé? Putin pořád nic, super. To bychom měli. Tak Bure Věstník, tak ten ale rozhodne, rozumíte? To je ta super zbraň, na kterou Rusko čeká. Jo? Jaderný pohon, co umíme za sebou šíří ve spodinách radioaktivní spad, takže super nápad, píše k sebeče. Ne, je to vynikající nápad. Musím říct, že to je jeden z těch nápadů, který bych přesně typoval na to, že někoho napadne v Rusku. Že vypustíme střely do vzduchu, které budou roky někde lítat a pak vždycky prostě je někde trefí blesk nebo prostě se jim nějaká elektronka udělá chybu a prostě náhodně dopadne atomovka někam na planetu a Rusové budou dělat, že o tom nevím. To musela být někoho jiného. To bude pravděpodobně Kazachstán. Pravděpodobně Kazachstán, přátelé. Úplně vidím, jak vyšlou 5 Bure Věstníků, nebo jak se to jmenuje, do vzduchu a budou kroužit někde nad Washingtonem a Washington bude, tak budou v tom Bílém domě sedět. Jo. A nad hlavou jim bude takhle lítat ty Bure Věstníky a budou říkat, no tohle je teda píčovina.
Tak tohle jako hoší, ne. Co s tím budeme dělat? Víte, jak měli Američani problém se střelit ten čínský balon, ne? Když si představte, že tam lítá asi 60 ruských atomovek, trvale, nad USA, takhle kroužej. Trvale, jaderný pohon. A teď sedí vlastně ten Trumpa. No ty pičo. Můžete to nějak jako sestřelit. A ten poradce říká, no to nemůžeme, to když spadne, tak to někde vybuchne atomovka v Americe. On říká, a co s tím jako? Co s tím, si postavíme nějaký deštník nebo? A říkají, nic, prostě Rusko vyhrálo. Rusko vyhrálo, už je vítěz. Už je vítěz a my nemáme co s tím udělat. A říká, a můžeme tam poslat svoje jako raketky? A říká, my takový, prostě my tu technologii neznáme, my jsme prostě strašně pozadu za Ruskem. Úplně strašně pozadu. A za 3 roky přelítnou čínský rakety. A nad Amerikou bude kroužit 60 ruských brevestníků a připojí se asi 250 čínských. A budou se muset dohodnout a Rusové a Číňani uzavřou dohodu s Američanama, že ty rakety zvednou o kilometr, aby mohli Američani dál lítat letadlama. Jo? Protože prostě nechcete potkat atomovku ve vzduchu. A lidi budou mít svoje, budou se předělá kalendář. A podle toho, která raketa prolítla nad vaším domem, budeme mít normálně flight radar na ty ruský atomové rakety a normálně budete mít, všechny dostanou jména, a místo jména, jako je Petr, David, Lukáš, Monika, nedostanete jméno, ale budete, jakoby narodil se v den rakety třeba Burák. Jo? Burák Tesárek prostě. Zrovna nad náma přelítal čínský Burák. Dobrý, ne? Úplně se změní jako myšlení světa. Úplně. Nad Evropou to samý. Jo? Prostě normálně budou lítat rakety nad celou Evropou, ruský a čínský. My nebudeme mít tu technologii, protože prostě jsme strašně pozadu za Ruskem. Jako mají ty bělky, mají ty auta na dálkový vládání a podobně. Jo, tak a bude konec. A prostě bude ruský mír a svět prostě nebude Sodoma a Gomora. Dobrý, ne? Já myslím, že na čtvrtek dobrý. Co říkáte? BRICS Green Deal. Ru-Atom Radar 2024.com. Oh. My budeme v BRICS? No ano, budou to i naše rakety. Hele, kdokoliv má trošku feštrona, chce, aby jsme byli ve společné unii s Ruskem, Čínou a Zlatým žublem. Všichni to vědějí, jenom se o tom nesmí mluvit. Putin pořád nic. Čekání na Putina pokračuje, přátelé. Stále nic. To přijde. Jednoho dne. Jednou budem dál. FIFA se rozhodla zrušit svůj plošný zákaz hraní ruských národních týmů v mezinárodních soutěžích. A tohle je neuvěřitelné a skandální rozhodnutí FIFA, píše Tomáš Zechovský. Ne. FIFA si řekla, že jakoby podle mě mají tabulky ve FIFA. A jako za každý válečný zločin dostanete stopku na pár dní. Jo? Takže čeká se na další ruský válečný zločiny, aby byl argument. Vlastně FIFA, to víte, jako čas jsou peníze, jak říkají ve FIFA. A v pořádku. V pořádku. Zahrajte si prostě. To je šílený, co? Ta válka pořád trvá, ty váleční zločiny nebyly potrestaný. Nic, ale lid potřebuje mi čudu. Tak co se dá dělat, no? Chléb a hry, přátelé, chléb a hry. Přesně, jak to někdo píše, Rusáci nejsou schopní opravit letadlo, ale vyvinou raketu na jaderný pohon, která bude roky kroužit nad Bílým domem, přesně. Mohli by jubilelně ke každému zvolení amerického prezidenta vyslat jadernou raketu nad USA se jménem toho prezidenta. Takže tam první raketa, která bude kroužit věčně nad USA, bude Joe. Pak bude Kamala, že jo, logicky. Pak bude Trump Jr. Pak bude Putin druhý. Kdo v tom jede? Furt nic? Zajímavý. Měsíce náročných příprav a výcviku se vyplatily. Přes 1000 vojáků a stovky kusů těžké techniky jsou připraveny bránit východní křídlo aliance NATO. Spojenecká mise pod naším velením NATO objíždí Slováky a zvládla certifikační cvičení Strong Cohesion. No dobrý, tak tu muziku si zase necháme, kucí. Tak, moc pěkný. Wow. Viděli jste to logo? To je takový to logo, který vám na té aplikaci Fiverr udělají za $5, ne? Vlastně 3, 2, 1, wow.
Wow. Dobrý. Solidní. A tady nebudeme koukat na hnusné věci dneska. Dneska máme zábavu. Podle deníku Bild Německo nedodá rakety Taurus KEPD 350S. Nebo drony jsou to rakety, já nevím. Na Ukrajinu v blízké budoucnosti. Bylo to neoficiálně potvrzeno vládou, vládními kruhy na Ukrajině i v Německu. Ještě nebylo formální odmítnutí Ukrajině. Kancléř Olaf Scholz je sám proti té dodávce. Podle Bildu neudělá Německo všechno pro to, aby posílilo ukrajinskou leteckou obranu. Možný dodání dalších patriotů bylo specificky zmíněno. Minulý týden Scholz byl tázán na interní schůzce zahraničních věcí, proč Francie a Velká Británie dodávají střely s plochou dráhou letu, ale Německo ne. A Scholz odpověděl, že obě země můžou dělat něco, co nám není dovoleno. Can do something we are not allowed to do, so the question doesn't arise. Mohou dělat něco, co nám není dovoleno, aby tato otázka nebyla vznesena. Vy to chápete? Podle Bildu Scholz pravděpodobně myslel, že Velká Británie a Francie cíleně dodávají geodata pro cíle raket. Velká Británie dokonce s lidmi na zemi přímo, jako na Ukrajině asi. Můj vlastní komentář píše tady ten profil. Německo nemůže dodávat rakety, nebo to nemůže dělat, protože Bundestag protože by potřeboval mandát Bundestagu. OK. Taky jsou nějaké jednání mezi Brity a britským a německou vládou během posledních týdnů, během kterých se Britové snažili přesvědčit Němce, aby dodali Taurus. Němci řekli, že se bojí, že by byl zničen Krymský most. No to by bylo příšerný. To by bylo úplně příšerný. Nebo nedej bože, že by se s tím mohlo bojovat proti Rusům. Celá story může být přečtena tady. Rád bych zdůraznil, že nic z toho není oficiální. No jo, to je tisícátá slabost Západu. Jako. Postupím. No. Co ten Putin? Už něco? Pořád ne. To musí bavit, ne? Představte si, když jste jako považován za úspěšného člověka s úspěšnou kariérou a trávíte svůj čas takhle. Teď sedíte, jak Jantara, čekáte na mongolského prostě Petra Velikýho. Já nesnáším. To jsou tyhle židle. Ježíš, to jsou ty židle. Podívejte se na ty židle. Hele, udělám si selfiečko, jaká je to super paráda po hodině. Pocení se. Musí být horko. Víte, jak je horko v těch oblecích? Prostě sako. Sako je peklo. Sako vymysleli v pekle. Jdeme dál. Jo, tady máme ty Tauruse. Děti musí vyrůstat s tím, že žádné Estonsko-Lotyšsko nejsou. Tak vyroste generace, která bude vracet historická ruská území. Pokud budete děti učit, že Ukrajina je samostatný stát, budou se vás ptát, proč jsme na Ukrajině. Imperialistické Rusko se chystá do Evropy. Jo, chystejte se, kucí. Které v slučaju čeho může vracet své historické teritorie. A když vy vyrostili pokolení, kterému vnušili, že Ukrajina je takové sebe государство, oni budou spraševat u vás, a začem tomu na Ukrajině сейчас? Jo. Slovensko měli stát v klidu. Maybe píše, hoj, nemám tě rád, bratříček. Taky tě miluju, maybe. Taky tě miluju. Seznam taky vysílá přímý přenos toho Putina. OK. My si dáme tady Sky News. Ale furt nic. A že je to baví, co? Ale hele, vzhledem k tomu, že to není proslov jako před státní vlajkou a tak dále, tak tam neřekne nic důležitýho. Vlastně vyšla nějakou mírovou holubičku tak jako bokem. Jako jediný důvod, proč tohle to oznamujou, je, aby na to vůbec někdo koukal, že jo? Třeba ho někdo zabil. Posedaj, tak seděj, přesně tak. Cohen píše, asi se brzo dozvíme, jak tato válka dopadla. Rusko už dávno najelo na válečnou výrobu, přednedávnem přibralo Koreu s Čínou a Evropa nejenže se doteď tváří, jako by se jí to vlastně vůbec netýkalo, ale začíná se zdát, že už je válkou unavená a znuděná. Dávkování pomoci po kapkách, spodní dodávky a teď dno pytle. Výborně, jen tak dál.
Tady píše Voxpot. Zástupci západních armád otevřeně přiznávají, že v evropských skladech dochází munice. Dřív než náboje se ale může vyčerpat politická vůle pomáhat Ukrajině. Jo, se může stát, no. Jak říkám, no, tak hold, půjdeme do války všichni, no. Oznámí něco o naftě? Ne, oznámí nějaký nesmysl, mírovou iniciativu, prostě něco takového. Začne si připravovat půdu pro konec, protože přezbrojit, potřebuje doplnit stavy. Teď to je úplně jako trapný, jako aby se Ruská federace bránila ofenzivě Ukrajiny. Je prostě úplně absurdní na všech úrovních existence. Jako je úžasný teda, že aspoň teda Ukrajinci je neprojeli jako nůž máslem, ale za to může hlavně naše nedodávání zbraní. Že jo? No. Mezinárodní legie, Ruska, svobodný Rusko, jo, zase někde tady. Tak dobrý den, no. Ty jsou taky aktivní teda pořád. Ne. To je snímají už. Ježiš, tam jste ten borec jako popravil, jak řekl sláva Ukrajině, co? To je strašný frér. Máme potvrzený, OSN potvrdilo několik věcí, já tady mám od Lasíka někde, Lasíka, tady. OSN uznala pravost videa, na kterém okupanti zabili ukrajinského vojáka za slova sláva Ukrajině. OSN rovněž považuje za autentické video, na němž ruská armáda nožem uřízla hlavu ukrajinskému vojákovi. Celkem organizace informovala o dalších 6 mimosoudních popravách ukrajinských vojáků. Zpráva úřadu Vysokého komisaře OSN pro lidská práva zmiňuje také špatné zacházení s ukrajinskými válečnými zajatci. Zejména byli nuceni dodávat munice a další předměty do ruských pozic přes minová pole a pod palbou byli také nuceni vyzvedávat zraněné Rusy z bojiště. Rusko vytvořilo 9 záložních pluků pro nasazení na frontě, píší na novinkách zrovna. Super, ukažte novinky. To čekání na Putina, to je teda něco. Rusko zasáhlo obchod a kavárnu v Charkovské oblasti, 50 mrtvých. Ty vole. Kdyby tam byl patriot, tak není. Tak nejsou. Ale patrioty tam nedodáme, protože my máme rádi. Takovýhle věci evidentně. Jo? My máme technologii, která by tohle mohla zastavit. Máme. My si počkáme na ruský atomovky nad hlavama, co tady budou trvale lítat. Prostě. Putin přečte dopis od Netíka. Jo? To je prostě zpráva. Jo? Evropa, Amerika, Západ, Severoatlantická aliance má technologie, která tohle to může v klidu zastavit. A my víme, že ty Rusáci to tam posílají. A my to tam nedodáme, protože máme načteno, ty vole. Protože máme načteno, že 50 mrtvých, opět. Když Rusové trefili kasárny, zavolal jsem manželce a řekl jsem jí, že to bylo na základě mých informací. Proč? Rozváděli jsme se, chtěl jsem jí ublížit. Ježkovi zraky, co se nemohl normálně vyspat s její nejlepší kamarádkou nebo dát její lehtivý fotky na internet. To je drsný, co? Další ze série kolaborantů, které Rusko využilo a pak je nechalo v rejži. I když mají k dispozici lidi, ukrajinské civilní zaměstnance, které můžou vyměnit. A tak tihle dezoláti sedí za své zločiny v kriminále už přes rok, někteří i díl, a čekají, jestli si to Rusko třeba nerozmyslí. To je drsný. Tady nám Ukrajinci asi děkujou. Ne, neděkujte, ty vole, my jsme vděční vám. Za co nám děkujete? Jako za těch pár jako kusů šrotu, co jsme vám dodali, ty vole. Za co, jako. Tady budou děkovat lidi, co nasazují vlastní krky, ne, ty vole. Za to, že jsem si jich všimnul, ty vole. Co to tady máme? No, jako pěkná technika to je. Guten Morgen, no. Víš, Paríž, normálně. Je to pěkná technika, jenom ji potřebujeme dodat tak 50x víc, to je celý. To je celý. A Amerika dodá tisíce kusů íránských zbraní a munice Ukrajině, říká centrální velení Američanů. Oni, co zabavili Iránu, to dodávají Ukrajincům. Dobrý. Ruští okupanti odváží rodiny a věci z Tokmaku, říká starosta. Ukrajinci se blíží. Ruští vojáci a úředníci ve městě Tokmak na jihu Ukrajiny evakuují své rodiny z některých institucí, odváží pryč dokumenty a zařízení. Na sociální síti Telegram to oznámil bývalý starosta nedalekého Melitopolu Ivan Fedorov. Dobrý.
kterého okupanti na začátku invaze zatkli a pak propustili v rámci výměny zajatců. Pauza. Fedorov často informuje o dění v okupovaných městech, kde má své zdroje a informátory. Tokmak leží na důležité silniční a železniční křižovatce. No tak už pojďte. Úkoly máte, máte na to jenom podzim. Ale tam už začíná být bláto, ne? Na Ukrajině. Už bude těžký dělat jakýkoliv ofenzivní akce. Ne? Tak jo, lidi, s Putinem to asi švihlo. Nebo no, nepřišly gumičky, kdo ví. Takže z toho asi nic nebude. Kouknu, co jste poslali do chatu ke streamu. Jinak je otázka, jestli ze strachu o atentát už nemluvil a oni nepouští nějakou smyčku. Ten chlápek na kraji je celou dobu předkloněný a něco ukazuje. Chlápek na kraji je celou dobu předkloněný a něco ukazuje. Dobře, to je západní médium. Jasně, že by to... Tak tady ten týpek spí, ten je hotovej. Že by to byla smyčka tohle, jo. Tenhle, jo. Ne, ten už to prostě nedává. Co když všichni naši politici prostě lžou, píše doktor Klesek. Tak to je tutovka, jako. Hele, něco se děje. Znova smyčka. Tak jo. Jestli tady ten týpek hodí další selfiečko, tak je to tutovka. Vy nevidíte myš? Proč nevidíte myš? Vidíte myš? A tady ten, jestli hodí selfiečko, tak je to tutovka. Tak. Už teďkon bych dával výpověď té práci, kterou tam dělá. Už teď. A šel bych prostě hrabat brambory někam na východ do Mongolska. Nebo do Dagestánu, nevím, někam. To je katastrofa. Tohle je váš život. Proto nejste se svýma dětma. Sedíte jako dementi na levných židlích ve zdánlivě klimatizované místnosti. Čekáte, nudíte se k smrti, abyste pak seděli, poslouchali nudu k smrti od debila, který ho nesnášíte. Co jsou lidi ochotní podstupovat pro... Já to nedokážu. Trpím s nima, opravdu trpím s nima. A to jsem tady doma, piju si svoje kafíčko, kouřím si tady svoje jajkosky. Jako. Dobře, tak pořád nic. Letník soup, ruští... Z rozhovoru s managementem z jedné z největších zbrojních firm v Evropě. Evropská komise ani rok a půl od začátku války v Evropě oficiálně nevyněla obranný průmysl ze seznamu společensky nežádoucích aktivit v návrhu tzv. Sociální taxonomie. Zároveň po nás žádá masivní navýšení výroby munice pro export na Ukrajinu. Banky a investoři o zařazení v sociální taxonomii samozřejmě vědí. My ještě přístup k bankám máme, ale víme o tom, že menší zbrojaři jen špatně schánějí financování. Další skvělá věc, prostě famózní. Zbyněk Parkovský musel 50 korun. Jo, holubici míru používali jako SSSR v korejské válce. To mi musíš vysvětlit, to SSSR. Branislav Čepela poslal 100 jen tak, díky moc. Dám si něco k večeři. Adam Kubín poslal 50 na boudu pro Luckyho. Míň nejde poslat, jo. Bylo na streamu něco o těch útocích na nemocnici a kavárnu, co se teď staly při 50 mrtvých civilů. Teď jsme o tom mluvili, no. To ani nechci rozklikávat. Zasáhl obchod a kavárnu v obci Hroza, kde podle předběžných informací zemřel nejméně 49 osob. Ty vole, 49 osob. S odkazem na telegram ukrajinského prezidenta Volodymyra Zelenského o tom informuje ukrajinská agentura Union. List Ukrajinská pravda později uvedl, že mezi mrtvými je i 6leté dítě. Ty piče. Prokazatelně brutální ruský zločin, raketový útok na obyčejný obchod s potravinami, zcela záměrný teroristický útok. Kupianský okres v Charkovské oblasti. K dnešnímu dni tam bylo zabito více než 48 lidí. Upřímnou soustrast všem, kteří přišli o své blízké. Ty vole, to je síla. Já tenhle si věc asi nezvládnu jako sledovat. A kde jsou děti? No. Kdo v tom jede? Všichni. A vím. Pryč 20. Jep. Nope.
A jak jasně, samozřejmě, že... Hele, počkat, tam někdo je. Zbrojní, náš zbrojní průmysl je samozřejmě společensky velmi neodpovědný, protože společenská odpovědnost začíná tyhle. No. Dear colleagues, I'm happy to greet you at the 20th v angličtině. Event Valdai International Discussion Club and our president of the Russian Federation, Vladimir Putin, is taking part in this discussion. Ježiš, jak zvedají ty mobily, ne? Jo. Tak, Vláďo, co nám povíš? Mr. President, we have the 20th meeting. So it's Valdai is 19 years old and this meeting is the 20th meeting. Happens like this. The artists, then we have this impression that this is... My to nemáme v originálu, máme Sky News překlad. Dáte mi někdo originál? Dodá mi někdo originál? Of the change of times. It's very important to us that all these 20 out of these 20 events, I don't think you ever missed one. You always met with Valdai colleagues. We have people in the audience who met with you right at the beginning and those who see you for the first time. To mě nezajímá. Na novinkách teda jo, tak jo, no. Tak si najdeme ten novinkový stream. Odkud to přestreamujou. Přežijeme ty reklamy teda, no. Šup. Já nevím, odkud tahají ten stream. Je, orbitky. Pojď. Podle mě celý to nahnání podle mě nic neoznámí a jenom se snaží. Большое спасибо, уважаемые участники пленарного заседания, коллеги, дамы и господа. Рад приветствовать всех вас в Сочи на юбилейном, как уже только что было сказано. Dobrý, dobrý. Tohle je jenom PR trik, nic neoznámí. Jenom z něj dělají jako důležitýho státníka, protože uvádí 20. rok prostě tady zasedání mafiánů v Soči. Forum, který po tradici sobral politiků i učených, expertů i občestvených. Proč si to nenechal s překladem? A proč to je stejně nudný? Vysoký status. A taky říká, že ta Soči má vysoký status, ten valdeský přítomnost. A jsou tam důležitý, skvělý procesy. Во всей их полноте и сложности. Na planetě i v ložnici. Сегодня, ну так было уже, наверное, сегодня. Jako týpek před предыдущие дни. Hodinou zabil 50 lidí. Между собой. Так будет сегодня, так будет. Před hodinou. Podívejte se na ty tváře těch. Потому что перед нами стоит. Представьте себе, как бы это выглядело в Америке, если бы мы знали о неким дроновом атаке на ту свадьбу в моменте, когда бы Обама говорил. Роль и что бы сейчас делал в демократической земле, ты вот. Таких, как вы, уважаемые коллеги, интеллектуалов чрезвычайно велика. За годы работы клуба и в мире, и в нашей стране, как только что было сказано. В мире, в миру, в нашей земле. Перед хвилькой ты забыл 56-летний дитя, вот. Колоссальные изменения. По историческим меркам срок 20 лет не такой большой, не такой долгий, но когда он выпадает на эпоху слома всего мирового устройства, время как будто бы сжимается. Вот пал это. Думаю, вы согласитесь, Украину. Что за эти 20 лет произошло больше, стене, чем голова, крик за, крик. За многие десятилетия. В мире и в свете, окей. В мире и свет. Коренных изменений самих принципов международных отношений. В начале 21 века все надеялись, что государства и народы извлекли уроки из затратной, разрушительной военно-идеологической конфронтации прошлого столетия. Что бухнет. Осознали ее пагубность, прочувствовали хрупкость и взаимосвязанность всей нашей планеты. На планете мужья пекли. Проблемы человечества требуют совместных действий и поиска коллективных решений. Та у невим дал пише, что не умем русский. Сидях сранну, не умем виборне русский. Решение реальными вызовами неизбежно заведут или будут заводить нас в тупик. Яснее, яснее. Так же, как и попытка более сильных навязать остальным собственные... Я певне верим, что экзистует не нулова, противоположно, что там бухнет. Должно было стать всем очевидным.
должно было стать. Není tam žádný dítě, výborně. Žádný dítě tam není. Это не... Kde je dron? Нет. Это не так. Когда мы впервые встретились... Proto to odkládali, aby ty drony jim došlo palivo. ...на новый этап своего развития. Россия преодолела тяжелейший период восстановления после распада СССР. Мы со всей энергией... Třeba výbuch, ale kdyby mu alespoň někdo odpil ten mikrofon a promluvil místo něj. ...нового, как нам казалось, более справедливого мироустройства. Благо, наша страна способна внести в них огромный вклад, поскольку нам есть что предложить нашим друзьям, партнерам, всему миру. К сожалению, нашу готовность... Тушите никто, если там зазнило нечто дурочитое. ...действию некоторые поняли превратно. Я часто мыслю на русском. Ну, правда же, поняли как? Покорность. Если когда никто забил некое дитя, так... ...порядок будет строиться теми, кто провозгласил себя... Бога бета, ну. ...на войне. По сути, как признание, что Россия... Pochválí se a půjde, jo. Světový význam. Готово руководствоваться не своими собственными национальными интересами, а чужими. Чем měl bych, kdyby oznámil konec speciální operace a stažení vojsk, že to by nemohl být tady nějakým prostě krypto tady. Просто в тупик. Он чреват нарастанием угрозы военной... BTC Сочи, nebo co to tam mají за то. Никто не собирался. Никто не... Řekl rozpad SSSR? Víš, pořád bolí, viď, Beto. ...наших называемых партнеров на Западе. Вы знаете, ну просто зашкаливало. По-другому и сказать невозможно. США и их сателлиты твердо взяли курс на гегемонию. Военную, политическую, экономическую, культурную, даже морально-нравственную, ценностную. Ой, ставил великие борцы. С самого начала было... 50 мертвых людей. Установить монополию причины на провал. Это курвы, до последнего. Каждый до там сидите. Нужно было подчинить одной схеме. Пусть даже за ней и стоит... мощь, огромная мощь на Западе, накопленная веками колониальной политики. Но ведь колониальная политика. Ваши коллеги, многие здесь отсутствуют, но они не отрицают, что благосостояние Запада в значительной степени было достигнуто благодаря ограблению... Как выпадает, честно, если там будет говорить пак Петр Мара, působит то так, как... Фактически такой уровень значительный. Братичку, где вступишь до Ческо Плюс. Братичку, где вступишь до Ческо Плюс. Адам пише. За счет... Сейчас хвилку мне потом писал Радим Иван. А ты сам запитал, что то есть, так сказал, что си даме кол. Так říkám, добрый, ОФОБ методы. Это огромная военно-финансовая пирамида. Ей все время нужно новое топливо для поддержания себя самой. Природный, технологический, человеческий. Ясно, что огрожений, так как Путин огрожений, эвидентно этим пультиком, так же. Не может остановиться и не собирался этого делать. А, будет реклама. Орбитки. Ясно. Добрый. Остановиться и не собирался этого делать. Наши аргументы, увещевания, призывы к разуму, предложения просто игнорировались. Ежись, худенький, худенький же, о. Нашим союзникам, нашим партнерам. Ведь был момент, когда ваш покорный слуга просто высказал предположение, а может быть нам и в НАТО вступить? Но нет. Я засе припоминаю, что... Это такая страна не нужна. Йо, что звали до НАТО, что хотели до НАТО, а они сказали не. Что еще-то? Мы-то считали, что мы уже... Вот, Ježišmarja. Извините, как... Худенький, худенький. Грузинский. Чего они не пустили до НАТО? Состояния больше нет. Так, так мы начали забить украинцев, ну. В геополитическом... Значит, ты на то не взяли, тогда. И надменном отношении... Худенький, худенький. Вот в чем проблема. В самоуверенности. Вот в чем проблема. На постоянное нарастающее военно-политическое давление приходится отвечать. Я не раз говорил о том, что мы не начинали так называемую войну на Украине. Напротив, мы пытаемся ее... Gratulace Fitchovi by byla super. Не мы устраивали государственный переворот в Киеве в 2014 году. Государственный переворот, кровавый, антиконституционный. Где бы ни произошло, всегда мы тут же слышим... Мате брейкс, будьте в кледу. Подчиненные, ну, прежде всего, конечно, англосаксонскому миру. Так нельзя, это невозможно, антидемократично. А здесь можно. Даже деньги назвали. А вот ведь мы в демократии, о, все можно. Погода, демократия.
v to vrijeme. Prej nezačali vojnu na Ukrajině, říká, jo, to je jasný, že nezačali. To je přece naprostá pravda. Za první tam není oficiálně válka, jak říkal, že jo? Tak. I ne my zapugivali krmčany sevastopolcov etnickými čistkami v nacistském duchu. Etnické čistky, ajajaj, nacisti z Wall Street na Ukrajině. Pojmenování s pomocí obstřelů a bombížek. A Bandera? V tom byl Bandera? Spravit se s těmi, kdo chce govorit na svém rodnom jazyce. No poslušajte, no zde je vše informovaní, gramotní lidé. Хорошо можно мозги, извините за моветон, запудрить миллионам людей, которые воспринимают реальную действительность из средств массовой информации. Ну, вы это знаете, что происходило. На протяжении 9 лет бомбили, стреляли, танки применяли. Война, натуральная война против Донбасса была развязана. И никто не считал погибших детей на Донбассе. Были это украинские нацисты, все я там слышал. Никто в других странах, особенно на Западе, не плакал по погибшим. Ай-яй-яй. Nikdo na Západě neplakal, když ukranacisti zabíjeli Rusy na Donbase. Jak se to jmenuje? Alej andělů. Napravené na to, aby prekratit ji. I ona napomínáje o tom, že jednostranné šagy, kdo by jich nepředpřinímal, neizběžně budou střečet odvětné dějství. Действие, как известно, рождает противодействие. Так поступает любое ответственное государство. Так это тогда прослов святого визнаму, ты вот. Уважающая себя страна. Каждый отдает себе отчет, что в международной системе, где царит произвол, где все решает... Братичку, что бы ты делал, где бы в образу объявил на жена целая одна секунда заблеск, а пренос спадл? Правым. Под ударом может оказаться кто. Не мам тут правый шампанский. Просто по той причине, что та или иная страна не понравилась гегемону, потерявшему чувство меры и, добавлю, чувство реальности. К сожалению, приходится констатировать, что наши контрагенты на Западе чувство реальности все возможные грани. Украинский кризис не территориальный конфликт, хочу это подчеркнуть. Россия самая большая, самая крупная по территории страна в мире. Нет у нас никаких интересов с точки зрения отвоевывания каких-то дополнительных территорий. Нам еще осваивать и осваивать и Сибирь, и Восточную Сибирь, и Дальний Восток. Это не территориальный конфликт. И даже не установление регионального геополитического баланса. Вопрос гораздо шире и фундаментальнее. А, нет, то. Речь о принципах, на которых будет... Takže zase jenom bulí, opakujete svoje prostě důvody, proč to udělal, prostě, aniž by se ho někdo ptal a nic nového na neoznámí. Jo? Tak? Hegemon B, rozpad SSSR B, nevzají nás do NATO B, přesně jak píše Nikča, jo. Že nepískajte lidi, no tak, protože pískáš a letíš, že jo. V takové schéme samo poňatě jakoholíbe suverenitěta... Snílej západ, zblabla, fašismus, zblabla. Очевидно, что приверженность блоковым подходам, стремление загнать мир в ситуацию постоянного... Bla bla. Jako i kdyby tam byl výbuch, tak bych hned nejásal. V bunkru u Hitlera taky buchla bomba a nezabila ho. Plus známe ty jeho dvojníky. Já jeho dvojníky neznám, takže nikdy jsem neviděl relevantní informace, ani jsem žádného nepoznal, takže... No, chtěla by to takový ten smích přesně z toho, ten umělej smích z amerických sitcomů možná, kdyby tam... To je... И для сохранения внутреннего контроля в определенной системе этого самого гегемона. Это факт. Внутри блоков, внутри НАТО, либо других военно-политических блоков. Но. Враг есть, все должны сплотиться вокруг начальника. Это золотой Байден, как он, аспон... там все человек аспон теши у того Байдена, все человек теши, где яко запомнит текст, где запомнит, где е. Тоден сто яко... Opakování stejných slov roka půl v kuse je teda hodně, hodně. Já taky jdu. Prý Rusko nepotřebuje další území, protože mají Sibiř, Vostok a tak dále. To je super. Já nepotřebuju auto. Já mám tady Trabanta prostě. Obhajuje budoucí zvěrstva. Jo? Přidumuje i rozduvuje nesuществující ugrozy. При этом Россия – излюбленная тема подобных политиканов. Ну, так там я... Там я налада на боду мразу, яко.
kucí možná vědí, že už zabili 50. Oni všichni ty smartfony, teď si přečetli, co zase vyvraždili a jako s kým se bavějí. Kdo dal asi rozkaz, že jo? Takže možná jako by to takový ten proslov jako 2008, když přesvědčoval ten Bernanke, že nemovitostní trh nepadne, ne? Podobný jako. Nepoňujem, my čustujem, my vidím skladu. Pohoda, prostě úsměv. 50 mrtvých, kámo. Civilisti. Drsn. Že se nestydíš. A tak to je rusák, no. Dobrý. A... Tak jo. Tak jsme se nic nedozvěděli. Kdyby náhodou oznámil třetí světovou, tak dejte vědět. Mě to stejně nějak nezajímá. Jako. A... Tak jo. Dámy a pánové, vám děkuji za pozornost. Dneska jsme si prošli trošku negativnější věci o západě. A doufám, že nemám pravdu. Doufám, že jako se nechystáme na třetí velkou světovou prostě a zastavíme to, kde to jde. Každopádně aktuální nálady stojí za houby. A stojí prostě za houby. Tak jo. Mějte se krásně. Uvidíme se zítra. Bratříček.